Jedna hodina, tak vítám vás na mý přednášce o budování IT infrastruktury v nové úřední budově. Já bych vám rád vlastně sdělil zkušenosti, které vlastně máme v současnosti s výstavbou vlastně budovy pro Nejvyšší kontrolní úřad a kde jsem se vlastně setkal s mnohýma problémama, který by bylo vhodné nebo je vhodné podělit se, jakým způsobem se jim vyvarovat a tím vlastně dosáhnout lepší vlastně kýženého efektu. V rámci přednášky bych vám vlastně hovořil, vlastně seznámil se vlastně se samotnou budovou, vlastně, kterou současně se staví a realizuje požadavky, které vlastně je potřeba vzít potaz, když se připravuje ta budova, vlastně samotná realizace a pak následně, co nás vlastně čeká vlastně při samotné budování, co je třeba koordinovat. Moje jméno je Honza Mareš, já pracuji pro Nejvyšší kontrolní úřad, jsem vedoucí oddělení komunikace a systému, kdy mám na starosti vlastně od fyzické vrstvy až po vlastně core infrastrukturu, co znamená virtualizaci i základní Active Directory a podobně. Takže teď už bych přešel vlastně k další části, to znamená vlastně budova NKÚ. V současnosti jsme ve fázi, kdy už je postavená hrubá stavba a již se staví vlastně vnitřní vybavení. S tím, že samotná myšlenka vlastní administrativní budovy již je stará z roku 2000, kdy se vlastně pořídil pozemek v bývalém pivovaru, ale s ohledem na finanční prostředky na jeho výstavbu, tak se vlastně ten projekt samotný odkládá na později. Vlastně přesunutí k tomu, že začala se jakoby realizovat nová budova, byla primárně kvůli tomu, že v současném prostoru, který vlastně NKÚ vlastně bydlí, abych řekl, tak tam byl vlastně roční nájem kolem 150 milionů za rok. Takže vlastně při nějakých různých propočtech vlastně vycházelo, že je výrazně výhodnější budovu si vlastně postavit a i se včetně spravovat. Následně, když už se jakoby rozhodlo, že se bude realizovat ta stavba, tak došlo od pronajímatele i k redukci té ceny, kdy z těch původních 150 milionů za rok kleslo to na částku nějakých 20 milionů korun. V roce 2016 na začátku nám přišla první informace o tom, že budova se bude realizovat a s tím, že si máme vlastně stanovit nějaké první požadavky. Samozřejmě nějaký způsob jsme se jako vybavovali a pak o 2 roky později už po nás vlastně, když to vezmu, vyšší management požadoval kompletní specifikaci, co od nové budovy požadujeme, co tam chceme vidět. Následně po nějakých soutěžích, tendrech došlo k vlastně zahájení stavby v roce 2020, konkrétně v říjnu, a hrubá stavba vlastně byla dokončena po roce v říjnu 2021, s tím, že dokončení stavby už je příští rok, kdy veškerýma technologiemi se počítá, že budou vybaveny v závěru roku 2022, s tím, že v roce 2023 bude docházet postupnému stěhování úředníků, který vlastně spadají pod NKÚ, což je nějakých cirka 400 lidí. Z hlediska vizualizace, tomu respektive jakým způsobem ta budova vypadá, tak vlastně je to jedna budova, ale jsou tvořeny ze dvou částí, kdy obě dvě části jsou to sedmipatrové budovy, s tím, že na jedné je to skryté patro, kde jsou vlastně veškeré technologie. Budově budou sídlit dvě organizace, a to Nejvyšší kontrolní úřad a knihovna Poslanecké sněmovny, kde vlastně v části prostorů vyhrazených budou depozitáře vlastně pro archivy a i badatelská místnost. Z hlediska propojení, tak vlastně budovy, tyto dvě části budovy jsou propojeny krčkem, což je jakoby můstek mezi těma dvěma budovami a pak vlastně v přízemí, respektive v podzemí, prvním podzemním patře,
je tunel, kterým vlastně ty technologie různě procházejí. Z hlediska té stavby se vlastně realizovaly dva frameworky, respektive nové myšlenky implementace, které už vlastně nějakým způsobem budou povinné i pro ostatní státní instituce. Prvním je využívání BIM modelace a FIDIC-u. Co se týče BIM, je to informační model budovy, kdy celková realizace už od projektové činnosti je řešena formou 3D modelu, kdy vlastně projektant nenavrhuje vlastně planárně vlastně v AutoCADu jednotlivé vrstvy, ale již pracuje s 3D modelem, kde vlastně vybuduje celý model, včetně různých instalačních prostupů. To znamená, v závěru projektní činnosti od projektanta získáte 3D model, kde vlastně vidíte veškeré kabeláže, kudy procházejí, a máte přehled vlastně ohledně délky, kde dochází ke křížení různých technologických, případně dochází k technologickým problémům, zejména v křížení vzduchotechniky, vzduchotechniky a vodoinstalace. A díky tomu jakoby dochází, je možné provést optimalizaci celkově realizace té budovy. A nemusí se více jako vrtat, provrtávat, případně většinou se to řeší optimalizací konzolí, to znamená, můžete ty různé prvky zagregovat. Ten BIM model obsahuje i interiér, to znamená, ve finále, když už je všechno realizované v té projekční činnosti, tak již už se v současnosti s tím hraje, že můžete si ve 3D vlastně nebo v rámci virtuální reality tu budovu projít a kontrolovat vlastně nějakým způsobem, to je realizované a zda je všechno v pořádku. Případně koordinaci, co všechno je potřeba v nějakém momentu pořídit. Ten MIB model se následně dá i povědět, respektive jeho životnost je dlouhodobě nežli za tu projektní a realizační činnost, kdy v rámci toho BIM modelu si u jednotlivých prvků udržuje i informace o tom, jak často se ten daná součástka nebo ten daný prvek může, respektive provádí revize, případně jakou má životnost. Doplňuje se to i o informace, jakým často se opravuje a tak podobně. Ukázka toho, jakým způsobem v tom modelu je to viditelný, tak vlastně vidíte tam právě vlastně celý vlastně tu budovu takhle a můžete si to procházet s tím, že lze provádět libovolně řezy tou budovou a podle toho kontrolovat už i při výstavbě, kde co má vlastně být. Ukázkou vlastně využití toho BIM modelu je vlastně vrtání děr. Tady vlastně v rámci České republiky prvně bylo u výstavby budovy využívaná určitá způsob automatizace. Tomuhle JBotu vlastně říkají, že je poloautomat, kdy on na základě pozicových informací, co má X, Y a hloubka, dokáže vlastně vyvrtat díry na konzole s tím, že dokáže vlastně explicitně uvádět, pro jaký typ technologie je to určený, to znamená elektro, vzduchotechnika, voda, s tím, že to vlastně označuje. Pro fungování vlastně tohohle JBota jsou potřeba bohužel dva geodeti a vlastně operátor, protože funguje na tom principu, že vlastně dostává pouze pozice X, Y a hloubka. To znamená, v tomto případě má problém třeba s takhle s vyvýšenými sloupy, kdy ukázal, když jsme tam byli, tak narazil do toho a nějakým způsobem se zasekl, protože vlastně té informace o tom sloupu a že tam nějakým způsobem je to prostorově jinak řešený, tak vlastně nedokázal to zpracovat. A polorobot, to prostě automatické fungování je, že on vlastně dokáže vyvrtat díry v rámci svého perimetru,
v rámci toho, kam má vlastně ta ruka, která vlastně tady je robotická, vlastně dokáže dosáhnout. Pro vyvrtání dalších děr je vlastně potřeba celý stroj zase posunout. Pak druhá část, která vlastně je, krom toho BIMu, který vlastně nám to hezky vymodeluje, tak vlastně přecházíme na FIDIC, což je jakoby nejdůležitější dokument mezi tím, kdo realizuje stavbu a objednatelem. Smluvní framework pro realizaci stavby, kdy máte takzvanou žlutou knihu, což je nejnovější verze, která stanovuje vlastně role v rámci té výstavby a kdo má co, jako, jaké povinnosti. V rámci dokumentu se specifikuje i co vlastně, jaký je rozsah dodávky a kdo je za co zodpovědný. V rámci toho frameworku je umožněno tomu realizátoru, respektive zhotoviteli, že optimalizovat. To znamená, že může navrhnout lepší řešení, pro ně třeba levnější, pokud splní původní podmínky zadání. To znamená, obsahuje to stejný kvalitativní úroveň, jako co bylo v projektu. V rámci tohoto frameworku by teoreticky neměly existovat více práce, které jsou většinou problematické v rámci výstavby. Že často jsme se setkali v rámci médií, že vlastně stavba stála nějakou částku, ale více jak 50% původní hodnoty navyšují právě více práce. V rámci toho FIDICu je řečeno, že pokud je chyba v projektu, tak to jde na vrub projektanta, tzn. projektant by měl uhradit ty vzniklé problémy. Případně pokud došlo k chybě v kalkulaci, tak to jde na vrub zhotovitele, případně realizátora. Z toho důvodu u některé organizace stavební nebo stavební firmy ani do těchto typů projektů nechtějí jít, protože si to špatně spočítali a pak jakoby vykrváceli na tom projektu. Když v situaci, kdy se vlastně od toho původního projektu provádí nějaká změna, tak v rámci toho FIDICu, v rámci toho smluvního frameworku se to označuje jako variace. Variace jakoby dá si, za mě já to beru jako, že to je jakoby ta více práce. Ale ve skutečnosti variace vlastně stanovuje to, že že dochází ke změně od původního projektu, kdy vlastně tam uvedete, co se provádí, zdůvodní, proč se to tak děje a na základě toho vlastně realizátor uvede, zdali to má dopad na cenu, či nemá dopad na cenu. Při realizaci budovy NKU vlastně já jsem musel už realizovat několik těch variací, když šlo třeba o změnu optických kabelů z původních multimodů na single mode z důvodu celkových délek, které vlastně ve finále dosahujou. Případně jako odstranění příčky v komunikačním centru, kdy původně jsme měli dvě komunikační místnosti, jednu jako rezervu, že kdyby bylo potřeba, tak jako komunikační centrum rozšíříme a na základě těch množství portů a tak a lepšímu průduchu vzduchu jsme se rozhodli vlastně tu příčku odstranit. Případně, co byl vlastně problém, co se až v rámci realizace podařilo objevit, byl problém se zvětšením dveří do datových rozvoden, kdy původně rozvodny měly dveře 80, ale reky, které jsme tam plánovali, byly taky velký 80. Takže vlastně v ten okamžik by nám to neprošlo těma dveřmi. A museli bychom dodávat reky ještě před vlastně vkládáním nebo respektive vytvoření těch příček. Chtěl bych se zeptat tedy v rámci té výstavby, jestli by vás zajímalo ohledně budovy něco, respektive byste mě chtěli vědět podrobnosti, nebo by vás zajímalo v této části, kdy vlastně de facto jedná se o to, ten základ, kdy ten BIM a ten FIDIC se používá vlastně pro tu samotnou přípravu té budovy, respektive pro budovy. Tak. Zatím nic.
Takže půjdeme dál do části, to znamená v situaci, kdy jakoby mám ten seznámení, tak jakoby největší část, co nás jako na odboru informatiky byl, byla vlastně ta příprava. Náš odbor neměl nikdy zkušenost s realizací jakoby budovy jakoby nějakým způsobem podrobně, tak jakoby u nás se to jakoby dodatečně nějakým způsobem ad hoc vlastně vytvářely ty požadavky. Snažili jsme se nějakým způsobem ze zásady už na začátku v rámci přípravy podchytit všechno. Bohužel se nám to nepovedlo a v tom důsledku už pak jsme měli problémy jako v té další části. Takže z tohoto pohledu doporučuji tu přípravu nepodceňovat a dosti se tomu věnovat. A ideálně prostě, i když prostě na vás budou tlačit z vyššího managementu, že už je požadují, tak zkusit je jakým způsobem odložit, že ty náklady, které jsou dál spojené s tou realizací, jsou mnohem vyšší, nežli to, že uděláme správně tu přípravu těch požadavků pro ten projekt, pro projektovou činnost. Z hlediska budovy většinou se plánuje, že životnost technologií je obecně 25 až 50 let, to znamená do 50 let se většinou by provede kompletní výměna všech technologií, které jsou provozány v rámci budovy. Tady asi si důležitý popřemýšlet, co se vlastně bude moct vyměnit a co ne. Myslím si, že zrovna u kabeláže ta se málo kdy se provede její výměna, protože jakoby je to velmi náročná činnost a jakékoliv dodatečné činnost vlastně práce s kabeláží, dodávání kabeláže bude velmi obtížné bez ohledu na jakoby její rozsah. Z toho důvodu je potřeba požadavky hodně naddimenzovat. Nejen ohledně té infrastruktury, ale i vlastně samotných požadavků v rámci odboru informatiky, když to vezmu. Protože většinou to bývá tak, že vyšší management získá požadavky od všech částí, respektive ze všech odborů a začne vlastně škrtat, co už je připravené jako zbytečné. A tam je důležité, aby prostě byl prostor pro manipulaci. S tím pak souvisí to, že když už nějakým způsobem se finalizují ty požadavky, tak i doopravdy kontrolovat si na jeho úplnost. Jestli tam obsahuje se opravdu všechno, co vlastně chceme a na nic se nezapomnělo. To znamená doopravdy ta podrobnost. Například i vlastně očekávaná nosnost reku, jakou počítáte, aby z toho pohledu bylo možné stanovit jakoby nosnost vlastně podlahy, případně ty nominální rychlosti po různu. Jsou zároveň s tím je potřeba bohužel jakoby jít mimo tu svoji komfortní zónu, to znamená mimo tu oblast IT a zaměřit se na potřeby i těch ostatních odborů, kdy v našem případě my máme samostatný odbor, bezpečnostní odbor a informace o tom, jakým způsobem tam mají realizované různé sítě, to znamená, jakým způsobem využívají externí poskytovatel, respektive externí služby, ta informace k nám nedošla a tím pádem v rámci naší koncepce ne všechno se nám podařilo jakoby podchytit. V příkladu bezpečnostního odboru, že oni vyžadují konektivitu, připojení do policejní sítě skrz anténu a skrz NAKIT, případně, že nějakým způsobem chtějí distribuovat vysílačky, signál vysílaček v rámci budovy, aby mohli vlastně tu matru nebo nějakým způsobem dál používat. Takže jakoby v rámci mých příprav, co jsme si podchytili, právě bylo, nebo respektive, na čím je důležité uvažovat, je vlastně třeba izolace sítí, kdy v rámci naší koncepce jsme se snažili oddělit vlastně naše síti do tří částí, kdy vlastně máme provozní síť, což je běžná ethernetová síť pro poskytování služeb odboru informatiky, pak vlastně bezpečnostní síť, kde vlastně mají pokryty všechny kamerový systémy, případně přístupový systém, pardon, a pak objektová síť, kdy jsme se snažili, aby vlastně samotný objekt, to znamená různý zámky, řízení, osvětlení,
řízení žaluzí vlastně byly odděleny od té sítě a v situaci, kdy dojde k napadení některé z těch částí sítí, aby nedošlo k kompromitaci zbytku. V rámci jakoby komerčního řešení, které jsou vlastně k dispozici, spíš se jede cestou, kdy využívá se jedna infrastrukturní kabeláž pro veškeré technologie a vlastně ta izolace je prováděna na úrovni switchů. My jsme se tohleto cestou nevydávali právě kvůli tomu, že kdy máme takhle síť oddělenou, tak nemáme problém s tím, aby jsme si kladli různé požadavky v rámci z těch sítí a je zde vždycky možnost ty sítě nějakým způsobem propojit. V situaci, kdy se takhle provede izolace sítí, tak samozřejmě pak je potřeba pohlídat si získávání dat z těch jednotlivých sítí, to znamená udělat tam různé pojky, kudy vlastně se budou předávat různé informace. V našem případě docházkový systém máme v rámci objektové síti, ale zároveň kvůli komfortu budeme získávat informace o tom, kde se ten člověk pohybuje z přístupového systému, to znamená uživatel si jenom pípne na vstupním terminálu, respektive na vstupním turniketu a vlastně zaznamená se mu to do docházky. S tím, že pokud bude potřebovat nějaký způsob nestandardní stav, tak ten dodatečně si dojde k docházkovému terminálu a tam si navolí důvod. A pro tohleto potřebujeme vlastně provést propojku mezi objektovou sítí a bezpečnostní sítí, ale nějakým způsobem to stanovíme na přesném místě a jsme schopni tento bod nějakým způsobem lépe ohlídat. Co je důležité si pohlídat je taky, zejména u těch dodatečných sítí, je požadavek na redundanci. My jakož máme ty dvě části budovy a vlastně, vlastně prostory, respektive serverovny pro ty technologie jsou vždycky jenom v jedné budově, tak jsme řešili dodateční požadavky na redundanci právě pro tu objektovou a bezpečnostní část sítě, protože vlastně existovala varianta, kdy kabely, strukturovaná kabeláž je vedena v prvním podzemním podlaží, kde vlastně se teoreticky může pohybovat veřejnost a mohlo by tak dojít k přeříznutí té kabeláže. A tím pádem od úplné odpojení těch dvou částí budovy a byly by vlastně izolovaný do okamžiku, kdy vlastně se to nepodaří opravit. Takže jako na tomhle jsme se asi jako nejvíc zaseknuli a ono je relativně problematický v rámci variaci to zdůvodňovat, respektive u nás to bude celkem jakoby boj o tom, jestli ta redundance je potřeba nebo není potřeba. Jedná se jednak o ty sítě, které jakoby jsou provozovány v rámci jakoby obecně infrastruktury, to má v našem případě bezpečnostní objektová a provozní, ale zároveň jde i o ty jakoby technologie v pozadí, kdy se tomu říká MARU, což je měření a regulace, kdy vlastně funguje to pomalu jako na stejném principu, jako standardní síť, kdy mezi jednotlivý ty sítě prvky, které vlastně dělají tu budovu chytrou, tak je potřeba nějakým způsobem získávat data. Zejména třeba u rolet, který vlastně získávají informaci o počasí z meteostanic a v situaci, kdy z meteostanice přijde informace o tom, že je jakoby, že se očekává prudký vítr, případně ze senzoru přijde informace, že přijde prudký vítr, tak vlastně je potřeba ty rolety vlastně zasunout, aby nedošlo k poškození těch lamel. Takže vlastně tohle nebylo pokrytý v rámci projektní činnosti a z toho důvodu jsme to museli nějakým způsobem řešit v rámci už jakoby realizace, to znamená jakoby samotné výstavby. A tam to je takový nepříjemný to, že dochází k tlaku na co nejrychlejší vyřešení. Protože stavba už se realizuje, prvky se objednávají
a tím pádem je tam jakoby náročnější provádět ty změny, zejména ty, kterých se ty kabeláže. S tím pak jakoby jsme se z toho vyšli takové základní požadavky, které vlastně v rámci přípravy je potřeba dodržet, a to, že člověk nesmí předpokládat něco, prostě nelze od projektové kanceláře očekávat, že udělá všechno správně a že všechno podchytí, a nebo případně, že náhodou se neuklepne a neuvede tam nějakou jinou technologii, než původně byla požadována. A pak následně tedy je důležitý ověřovat, včetně modelování, kdy prostě klidně si na zeď vlastně, respektive na zeď nebo případně na podlahu prostě různě modelity, jakým prostorem jsou velký. V našem případě jsme třeba dosti dlouho bojovali o to, že chceme datové rozvodny výrazně větší, protože do specifikovaných rozměrů, který bylo metr na metr, jsme se nebyli schopni s tím datovým rozvoječem vejít. Jo, a vlastně pořád jsme to tam nějakým způsobem museli argumentovat a ve finále jsme prostě řekli, že minimum je metra a půl, ale dosti nás to omezuje až, a pak až v následních různých diskuzích se nám podařilo ty prostory následně zvětšit, aby jsme nějakým způsobem byli schopni tam pracovat. S tím pak souvisí tedy ty požadavky, které vlastně v rámci prostoru jsme většinou museli řešit. V datových rozvodnách jsme museli řešit dodatečně velikost dveří v cestě reku, kdy projektant nám zvětšil dveře vlastně v té datové rozvodně, ale vlastně, jakožto datová rozvodna byla umístěna v podatelně, tak zapomněl ty dveře zvětšit v podatelně. Takže v ten okamžik jsme tam nebyli schopni ten rek dodat. Naštěstí to bylo, všechno toho jsme stihli v rámci té úvodní fáze té realizace. S tím pak souviselo vlastně ty velikost místností, kdy už jsem vlastně tady hovořil o tom, že nám původně dali metr a půl a metr a půl. V situaci, kdy jsme zvětšili reky, aby se z důvodu množství kabeláže sám lépe pracovalo, tak jsme naráželi na situaci, kdy jsme byli schopni, nebo respektive projektanti plánovali, že budeme vlastně přistupovat do reku pouze zepředu, a v boku nám řekli, že 30 cm dostačuje. V situaci, kdy já jsem doopravdy mohutnej, tak jsem musel argumentovat, že já se tam nevejdu a že tím jakoby se využije spoustu prostoru nevyužije a prostě je to problematický. Takže z tohle pohledu velikost místnosti pro datový rozvodný doporučuji provést tak, abyste k reku mohli přistoupit jak zepředu, zezadu, tak vlastně aspoň z jedné strany toho boku, aby se to lépe pracovalo. V rámci toho prostoru je taky důležitý specifikovat tu nosnost, která vlastně tam použijete, protože jakoby rek má nějakou nosnost, nebo planety pro nějakou nosnost, a aby ta i ta podlaha nějakým způsobem to zvládala. Jo, v našem případě my jsme dali obecný požadavek, že podlaha má mít zvýšenou nosnost, bez explicitního uvedení nějakou nosnost, a teď jsme jakoby ve fázi, kdy prostě máme s tím problém, a já to dál vlastně budu specifikovat. Tam u nosnosti je důležitý si jakoby rozlišovat dvě pojmy, to je nosnost specifikovaná na metr čtvereční a pak bodová nosnost podlahy. Zajímavé tyhle ty problémy jsou vlastně v rámci dvojité podlahy, kdy dvojitá podlaha, případně podle co výhodný, zejména pro dodatečné tahání kabeláže, kdy prostě jednoduše se s tím pracuje, dodatečně cokoliv mění a je si mnohem méně práce dodatečně. A pak vlastně v rámci té strukturované kabeláže je důležitý nějakým způsobem připravit si, provést přípravu na vlastně přístupové body, jakým způsobem se umístí. Z hlediska těch prostor, vlastně tam se vracím tím, že prostě dali jsme požadavek, chceme metra a půl na metra a půl, že to jako nějakým způsobem lze pracovat. Bohužel v našem případě třeba nastala situace, že nám nějakou rozvodnu v rámci optimalizace, aby prostě bylo co nejvíce místa prostoru pro
zaměstnance, tak nám jednu rozvodnu zmenšili až na 1,15 m až 1,95 m. S tím, že my jsme plánovali s tím, že reky, které vlastně chceme dodat, že bylo 800 na 1000. Takže vlastně nám tady vychází nějakých 20 cm na postraně, když bychom to přehnali. Jo, ano, 20, vlastně jediná možnost, jak to umístit, je prostě, že bude mít po rukách 20 cm, respektive 40 cm, když dáme ten rek z jedné strany ke zdi. Takže to jsme museli nějakým způsobem rozporovat, že opravdu to potřebujeme zvětšit, aby jsme byli schopni to tam umístit. Tady třeba je příklad, kdy vlastně už je to nějakým způsobem příprava realizace a tady nám prostě ponechali ty velikost dveří 800. Takže člověk jako hodně času stráví pak tím, že kontroluje jednotlivé místnosti, jakým způsobem je to tam řešený, jakým způsobem to řešit. Zároveň člověk musí hlídat, kudy vede voda, aby nedošlo vlastně v situaci, kdy dojde k poškození té trubky, aby nedošlo k vyplavení té rozvodny. V našem případě jsme se třeba narazili na situaci, kdy jsme stanovili, respektive požadovali změnu patra, kam umístí komunikační centrum, protože nám původně v rámci komunikační centrum umístili hned pod, jak bych to řekl, volnočasovou místnost, která obsahovala přímo pod nad komunikačním centrem záchody a sprchy. Takže v situaci, kdy by došlo k průsaku vody, tak vlastně by došlo nejspíše poškození komunikačního centra. Tady jsme naštěstí vykázali, tohle jsme ošetřili si díky tomu, že kolega mi vyprávěl, že v rámci kongresového centra, no, ano, u kongresového centra, že právě tam se nastala ta situace, kdy praskla voda a vyplavilo to vlastně to komunikační centrum. Naštěstí tam měli střížky nad reky, takže by došlo poškození technologií. A vlastně pár let zpátky vlastně se stalo Casablance, jestli si dobře pamatuju, že jim praskla voda a právě jejich kaut to hezky vyplavilo pryč. Takže je důležité si hlídat, kde vlastně vede ta voda a jestli tam hrozí riziko vyplavení nebo ne. Co se týče nosnosti, to jsme jakoby narazili na to, že vlastně reky v závislosti na tom, co tam potřebuje do něj vkládat, mají nosnost 400 až 15 kg. Dlaždice, které vlastně jsou umístěny pro tu dvojitou podlahu, mají velikosti 600 na 600, má 0,36 metrů čtverečních. Z toho vychází samotná nosnost dlaždice jsou 3 kN, nosnost na metr čtvereční je 831 kg. Problém nastává ten, že jakoby rek nepůsobí, většinou nepůsobí na celé dlaždice. V našem případě tady v reku jsme řešili to, že v rámci komunikačního centra bude mít reky vlastně udělanou uličku z reku a tím pádem na jednu dlaždici vychází dvě nožičky. S tím, že nosnost na jednu nožičku je 300 kg statická, při té vyšší už hrozí riziko prolomení té destičky, takže nám z toho vycházelo, že přibližně 150 kg na nožičku můžeme umístit. V důsledku toho vlastně nám vychází, že samotný rek, který by měl nosnost 1500 kg, ve skutečnosti může na krajích unést 900 kg, jinde 600 kg. Je to jo, zjednodušení a jako zjednodušené, ale vlastně vychází to z toho, že prostě tady v rámci jsou ty vlastně ty dvě destičky, takže z toho důvodu je opravdu důležité specifikovat v rámci požadavku tu nosnost těch reků a očekávaný umístí. Protože jakoby vyjádření, když to vezmu tohle, když jsme řešili tento problém, tak vyjádření projektanta byla, že právě proto je důležité říct, stanovit umístění těch reků v rámci té místnosti, protože aby se dosáhlo toho, že aby to mělo plnou vlastně nosnost 1200 kg, tak vlastně by se muselo zajistit to, aby ty reky mezi sebou nezdílely žádnou dlaždici.
důsledku toho vlastně vám naroste celkový prostor, který vlastně ten reka vlastně tam vlastně je to obsazený. Naší situaci už to nešlo realizovat nějakým způsobem rozumně a v současnosti jednáme o tom, že se tam dají jiný ty desky a jiný způsob zatížení, aby jsme navýšili vlastně tu celkovou nosnost a nemuseli řešit, kde přesně ten daný rek je umístěný. Co se týče access pointu, existuje situace, kdy už máte nějaký způsob základní jakoby model té budovy, což tenhle tady je ukázka vlastně té modelace jednoho patra z roku 2018, tak vlastně výrobci APček poskytují simulační software, který na základě nějakých hrubých informací dokáže přibližně stanovit, kde ty access pointy by mohly být. Na základě diskuzí není vhodný, respektive můžete se opírat o tyhle ty simulace, z hlediska stanovení počtu APček, které budete potřebovat na pokrytí toho prostoru, ale obecně je vhodnější provést matici příprav. To znamená, tady máte stanovené množství a to vlastně na základě toho si vytvoříte matici, respektive síť, kde můžou být umístěny ty access pointy a to vlastně můžete pak dodat vlastně v reálu, můžete na základě toho dodatečně upravovat vlastně ty umístění těch access pointů z hlediska toho, jakým způsobem ty materiály budou mít vliv na vlastně šíření toho signálu. V našem případě jde o to, že třeba podhledy, které jsou kovové, pro relativně dobře tlumí Wi-Fi signál a z toho důvodu je vhodnější access pointy přiznat. To má budete vidět na podhledu, ale ten signál se vám mnohem lépe bude šířit. Ukázka toho, že vlastně původní vlastně je takovýhle rozložení a na základě jakoby různé diskuze jsme pak provedli zhuštění. Z mapu z původních 11 access pointů, to má 11 příprav, jsme přešli na cirka 33 příprav. Protože jakoby kabeláž zase tak není drahá na to, aby prostě tam byl připravený. S tím, že jsme schopni kdykoliv nějakým způsobem upravovat. Jakož nový a access pointy jsou připraveny na to, že respektive vyžadují vyšší napájení, z toho důvodu jsme volili to, že ke každému tomu přípojnému bodu vedeme dva kabely. Kdy teoreticky jeden kabel slouží pro napájení a druhý pro ty data. V rámci těch původních koncepcí, co bylo v roce 2018, kdy jsme ten požadavek nějakým způsobem stanovili, tak se ten trh vyvinul tak, že napájení i data můžou jít po jedné kabeláži. Rozdíl jakoby v rámci těch prvků je, že ne všichni výrobci, respektive mám za to, že u Aruby, tady bych se mýlil, dochází k tomu, že 10-gigový propojení nabízí pouze na jednom portu, druhý port je záložní, který je jenom gigabitový. Případně dá se přepnout to, že jeden je právě jeden pro napájení, který dodá až 60 W a druhý je prostě pro data. Takže z tohohle pohledu ideální je tady přestavba. My jsme skončili ve fázi takové, že tyhle ty přípravy jsou realizovány tím, že je zásuvka na stropě, vlastně nad podhledem. A v okamžiku, kdy budeme potřebovat nějakým způsobem nebo budeme mít stavený přesný pozici toho APčka, tak provedeme provrtání toho podhledu, té desky podhledu, prostrčíme patchcord a připojíme vlastně APčko. Výhoda je v tom, že v situaci, kdy tam máme ty dva kabely, tak se nám vlastně ta síť ještě může zhustit, kdyby jsme potřebovali. Jo, kdy prostě na každý ten připojený bod jsou je tam dvojí zásuvka. Tohle je jako ta jednodušší, co asi nejhorší část, co jsme jako s tím hodně bojovali, je, a člověka to nenapadne, je, jak, vlastně, že specifikujete, jakým způsobem chcete chladit rek, případně vlastně, jaký výkon potřebujete uchladit. S tím, že je potřeba ohlídat, že ten výkon, který je potřeba chladit na těch jednotlivých datových rozvrstvích, že pro něj dostačuje celkový chladící výkon, který je určený pro tu budovu.
V našem případě nastala situace, kdy byl pevně stanovený chladící výkon celé budovy, což bylo nějakých 50 kW. A teď vlastně, jak byly ty různé datové rozvodny, tak to celkově nevycházelo. V situaci, kdy jsem já chtěl na datovou rozvodnu nějakých 12 kW, by to bylo připravený, tak vlastně při 12 rozvodnech přesou přes 100 kW a chybělo to tam, takže nějakým způsobem se pak musel specifika přesně, jaké síťové prvky odhaduju, že v těch datových rozvodnách bude mít umístěný a jakým způsobem, jaký příklon budou mít, respektive výkon teplný, jaký budou vyzařovat. A vlastně bylo na realizátoru, jak to teplo dokáže vlastně odvést. S tím tedy vlastně je, že pokud je to možný, tak stanovte si, jakým způsobem chcete chladit. Zda chcete chladit rek nebo celou místnost. Většinou bývá to, že realizátor půjde po té nejrovnější cestě, takže vlastně tu celou místnost chladí a ne samotný rek. To znamená jednotné specifika třeba, když chcete teplou a studenou uličku. Jak už bylo řečeno, pozor na vodu. I u toho chlazení, když pominu záchody či sprchu, tak vlastně i u chlazení většinou ty fan coily mají k sobě přivedenou vodu. To znamená, tam může přijít, přestat vlastně chladit, respektive dojde k poruše na potrubí, těsnění přestane fungovat a začne voda z toho téct a tím pádem může dojít k riziku poškození. To znamená, pak je důležitý kontrolovat, kde je umístěn ta chladící technika a zdali tam hrozí riziko toho, že dojde k poškození vlastně těch síťových prvků. Stalo se nám několikrát v rámci současné budovy, že máme tam fan coil vlastně před rekem a nevěděli jsme o tom, samozřejmě, jako, když to funguje, člověk do toho nechodí, ale šel jsem do nějaké datové rozvodny přepojit nějaký kabel a zůstal jsem ve stavu taky trošku zvláštním, protože před rekem byl kýbl, do kterého odkapávala voda z fenkovu. Takže a očividně bylo už ten kýblík dosti plný, tak mě to jako trošku vyděsilo. Zároveň už se párkrát stalo, že nějakým způsobem tam začalo protékat a situaci, kdy je tam ten podhled, tak tento trošku dne šikovně dokáže rozdistribuovat i tam, kde to člověk neočekává. Zároveň je potřeba v rámci toho návrhu počítat s tím, že ty síťové prvky mají trošku jiný způsob vedení toho vzduchu. Zatímco u core switchů, s kterýma se počítá, že jsou v datovém centru, tak vlastně je chlazení realizováno ze předu dozadu nebo ze zadu, to má těma dle směry, tak pro akcesové switche se obecně počítá s tím, že se nasává z boku. Takže z tohohle pohledu je potřeba pak si podchytit to, že jak budete přivádět k tomu reku vzduch a jakým způsobem nejlépe to vlastně uchladit. Následně jsem se jako chtěl ukázat vlastně ten rozdíl v těch fan coilech oproti výměníku, kdy fan coil říká se to vlastně rám, chladící rám, kdy je přivedená vlastně k tomu chladit, to vlastně ty radiátoru je přivedena studená voda, která vlastně pomocí ventilátoru je nasáváno vzduch, který je v té místnosti, přes radiátor je ochlazena, teplo je odvedeno z té místnosti a studený vzduch je znovu foukán do dané místnosti, takže vlastně dochází neustále k cirkulaci jenom toho vnitřního vzduchu, žádný čerstvý vzduch tam vlastně není obsažen. To znamená, jakoby, je to taky nevýhodný v tom, že vlastně neustále potřeba to chladit a v situaci, kdy dojde k výpadku toho vlastně fan coilu, tak to teplo je tam akumulovaný a nedochází vlastně k jeho odchodu. To znamená, je tam počítat s tím, že po určitý době se tam akumuluje takové teplo, že prvky bude potřeba vypnout. Oproti tomu, co je spíš jako v těch datových centrech, je, že tam máte výměník, skrz vlastně, který může být i ve vedlejší místnosti a kterým jako ten vzduch je tam foukán do toho prostoru. Výhoda toho, když je tam ten výměník, je,
že můžete chladit venkovním vzduchem. V rámci různých studií je řečeno, že v našich zeměpisných čtyřkách je možné vlastně po většinu roku chladit vnějším vzduchem, který je pouze odfiltrován, případně dodatečně zvlhčen, a vlastně tento vzduch lze standardně použít pro chlazení. Zda dochází tam výrazně k úsporám energiím na vlastně na chlazení toho vlastně těch prostor. Jsou tam samozřejmě způsobeny vyšší náklady na potrubí, respektive filtry, a je počítat se ztrátama na cestách. Ale nemyslím si, že to je nějaký způsob výraznější. Většinou tohle se používá pro ty vyšší výkony. Za mě, aspoň v rámci komunikačního centra, je tohleto jakoby nejvhodnější v situaci, kdy tam budete potřebovat nějakým způsobem zajistit rozumnou teplotu, tak prostě jít to cestou výměníku, pokud to bude možné. Následně, co jsme se jakoby dohadovali, respektive řešili, ale už v rámci realizace, je, jakým způsobem jsou zálohovány ty datové rozvodny, aby v případě výpadku, aby vlastně byly tam centrální UPS-kou, byly vlastně zachyceno, aby jsme nedocházeli k výpadkům. To znamená, je potřeba si rozmyslet a stanovit si požadavek, jakým způsobem bude to zálohováno. Zdali budete mít pro síťové prvky lokální UPS-ku nebo centrální UPS-ku, podpořená třeba diesel agregátem v našem prostředí. Důležitý je si však ještě zkontrolovat v rámci těch schémat, zdali ten kabel nepřechází přes jeden vlastně nějaký způsob jiný elektrický rozvod, že kde existuje riziko toho, že dojde k vypnutí v rámci revizí. My jsme měli redundantní spojení, respektive redundantní cesty pro napájení. Bylo nám řečeno ze strany projektanta elektriky, že prostě není třeba toto nějakým způsobem vést jinudy, že to je zcela v pořádku, že prostě k rozdvojení té linky dojde až na úrovni toho té datové rozvodny, že v situaci, kdy odejde jeden zdroj, tak aby nedošlo vlastně k výpadku druhé větve. Avšak ten spoj, když jsme kontrolovali, tak šel přes lokální elektrický rozvaděč, který vlastně teoreticky se může vypnout a v ten okamžik nám vypne obě dvě větve. Takže z tohle pohledu jsme museli dávat požadavek na to, že tohle to není pro nás akceptovatelné a muselo dojít ke změnám. Zároveň vlastně bylo potřeba dořešit s realizátorem, jakým způsobem jsou zapojený PDUčka v těch jednotlivých datových rozvodnách, kdy pro elektrikáře je nejjednodušší tam prostě nacvakat šuko zásuvky, co jsou ty, to přiznal se EUFR, vlastně běžní standardní zásuvky, s kterými se setkáváte v domácnosti, což v našem případě nepřipadalo jakoby býtě úplně vhodné v situaci, kdy nelze rozlišit, jestli to je běžný zařízení nebo samotné PDUčko. A teoreticky, když běžný údržbář v rámci bezpečnostní sítě, v případě objektové sítě si bude myslet, že to je obyčejný prvek, tak může dojít k tomu, že odpojí celý PDUčko a dojde k selhání těch prvků, co jsou tam. To znamená, je třeba si rozmyslet, jakým způsobem ty prvky budou. Většinou se používá IEC 309 16A, což je vlastně tady, jak je ukázal na obrázku, vlastně modrá takováhle zásuvka, vlastně tohle je jednofázová, kde už je jako viditelný, aspoň si myslím, že je to viditelné pro běžného takového udržbáře, že to není standardní zapojený standardní prvek, ale je tam asi něco výkonnějšího. V rámci datových center se používá ta 309, ale 32A, třifázová, která dodá dostatečný výkon i pro ty další. Jo, tak ano, tak pardon, tak jsem se to špatně pamatoval. Já tomu říkám šuko a tak. Takže z hlediska tohohle, takže jenom v rámci diskuze tady šuku je německá norma, u nás se nesmí používat. My máme ještě francouzskou mechaniku a provozený fázi s nulákem proti Francii. Omlouvá se, jenom si to vždycky zapamatoval, jak to takhle je. Tak troška prezentaci ještě opravím, aby tam
Co se týče REKu, my jsme to jakým způsobem řešili. My jsme trošku narazili na to, že z hlediska realizace projekta, respektive realizátor u těch přístupových systémů, to znamená, co to je, EZS, ACS, a přístupový systém, pak co je požární systém, tak nejradši je to umístit do různých malých krabiček na zeď. To znamená, v rámci datové rozvodny máte REK, což by bylo většinou pro provozní síť, a po stranách vlastně různě malinký krabičky pro ty jednotlivé systémy. Trvalo nám celkem dlouho, než se nám podařilo jakoby toho realizátora, respektive zhotovitele, přemluvit k tomu, že chceme to umístit všechno do REKu. Aby to bylo hezky, všechno hezky na sebe. Naše vize byla taková, že pořídíme tři REKy, malinký 15-účkový, který dáme na sebe nahoru a jakým způsobem je pronýtujeme, respektive prošroubujeme, aby nedošlo k pádu. Takže z tohohle pohledu máme naštěstí naše na trhu, že existují více sekční REKy, a které jsou však výrazně dražší než standardní REK. Když si vezme, i když teď prostě ty ceny lítají, tak u běžného 47-účkovýho REKu se pohybujeme na ceně kolem 10-15 tisíc, když se hovoří o více sekčních REKů, což bývá pro kolokační server housing, tak jsme na částce, když to vezmu s těma slevama, co nám nabízli, nějakých 70-80 tisíc. Takže to nás trošku jakoby nám nabouralo rozpočet, ale vydali jsme se tohletou cestou, že prostě je to nejoptimálnější. Z hlediska tý návrhu, co se týče tý šířky toho REKu, my jsme zvolili ideálně tu 800 na 1000 z toho důvodu, aby jsme tam měli dostatek prostoru pro vedení kabeláže, protože řekněme, že v rámci jednoho patra do toho datového rozvodny vede nějakých 600 kabelů, tak aby způsobem to šlo jakoby dát do boku. Samozřejmě situace, kdy jsme si vymysleli ty více sekční REKy, tak a kde většinou bývá volný pro ten daný prostor nějaký 15 úček, tak vlastně jsme šli tou cestou, že využijeme obě dvě strany. Ze předu i ze zadu, a aby jsme tam nějaký způsob měli prostor pro ten průduk vzduchu. Takže z toho důvodu jsme volili těch 800 na 1000, aby jsme byli schopni ty síťové prvky tam vložit. A aby v situaci, kdy to takhle máme realizovatelný, tak vlastně, aby tam přístup byl ze tří stran, aby se to nějak rozumně dalo montovat, nějakým způsobem upravovat. Důležitý je taky vlastně nezapomínat ten kabelový management, ten vertikální, protože jinak člověk, jakoby, protože tam bývá nejhorší jakoby ta situace, kdy těch kabelů je opravdu moc a dohledávat, kam jaký kabel přichází, je problematický a existují na to ty různé systémy. My v rámci toho vlastně, když to vezmu, tak my jsme poptávali, jakým způsobem REKy jsou k dispozici. U nás to jsou český tritony, kontek nabízejí vlastně ty více sekční REKy jsou hodně konfigurovatelné, že můžete jakoby mít různý hodně požadavků, to znamená, je potřeba si to nějakým způsobem pohlídat. Samozřejmě ta cena, jakože to specifické zařízení, tak nějakým způsobem je obtížné. Jo, ty ceny jsou tak, jako, jak jsem řekl, větší. Jo, ale v rámci tohohle lze udělat, že máte vyprostřed ještě jednu lištu pro napojování s tím, že tady třeba, když to vezmu, tak máte tady horizontálně oddělené ty sekce a můžete si pořídit nějaký způsobem přípravky, ty, které vám zablokujou, že kabeláž si vlastně jenom, že bude oddělena i ta vlastně vertikální kabeláž. To znamená, z každé sekce nelze zasáhnout do kabeláže pro tu jinou sekci. Jo, zároveň, jestli chcete kliky s cylindrickými vložkami, které jsou unikátní per sekci nebo na čipovou kartu, přístup. Je toho opravdu hodně. Tam je důležité, to jsem jako asi vybral jako ideální, je, že v současnosti existují vlastně kvadruplové koncovky nebo spojky, které umožní vlastně do standardní ty jedné vlastně SCčkové pozice vlastně umístí 4 LCčka, to znamená, jsme schopni v rámci té hustoty těch spojů dosáhnout až 96 LC konektorů na jednu účkovou velikost. Z hlediska realizátora, když jsme se s ním bavili,
Oni to nechtějí takhle dělat, protože tam prostě je to tak nahuštěný, že se obávají toho, že se ty kabely budou, že polámají spoustu kabelů. Ale myslím si, že jakoby by neměl být s tím problém. Pak vlastně s tím související s tím vertikálním cable managementem existují porůznuté systémy, jedny, které vysvěcují vlastně tu cestu, že vám, že máte speciální patchcordy, kde vlastně ty konektory RJ45 mají LEDku v sobě. Na základě toho můžete jakoby si prosvítit tu cestu. Je to hodně drahý systém a hodně blbě se jako zprovozňuje. Ideální je v rámci už té přípravy rozmýšlení, vlastně rozmístit ty switche mezi patch panely, aby vlastně ta cesta byla co nejkratší, případně najít jako nějaký způsob kabelový systém. Mně se třeba líbil a bohužel zatím na něj nejsou prostředky, ale snad se povede. Je třeba ten patchbox, vlastně, který funguje na tom principu, že máte jednoučkový takový zásuvný systém, kdy ty jednotlivé kabely jsou na pružince. To znamená právě vlastně na té pružince, to znamená ta délka je vždycky přesně, jak má být. Jo, to jakoby bohužel u nás třeba v datovém centru máme trošku nepořádek s tím, že v rámci těch soutěží na různý síťové prvky říkáme dodavatelům, dodejte nám kabely v dostatečné délce, aby to šlo zapojit, dáváme vám na tuhletu pozici a většinou dodavatel málo kdy přemýšlí nad tím, nebo respektive nechce nad tím moc přemýšlet a koupí 5 a 10 metrový kabely. A si to ten okamžik vlastně nějakým způsobem musíte to propítat nahoru a dolů. Takže z tohohle pohledu třeba ten patchbox mě se osobně líbí, je aspoň drahý jakoby v té list price a uvidím, jestli se to třeba někdy povede, ale právě jakoby ideální bude prostě když vlastně ten síťový prvek vlastně dáte k tím patch panelům. Jo, v situaci, kdy víte, že tenhle patch panel bude plně osazený, respektive plně zapojený, tak hned, když to dáte k tomu, tak dosáhnete toho kýžený efektu, budete vidět, kam se vede. Tady vlastně asi bych vám řekl jako tu nejdůležitější část, aspoň z mého pohledu byla vlastně strukturovaná kabeláž, kde jsme se asi tak jakoby nejvíce potrápili, kdy v zadávací dokumentaci, když to vlastně realizátor, ne zcela dobře jsme specifikovali třeba, jakým způsobem ten kabel má být zakončený. Jo, my jsme jakoby řečeno, že pro části prvků, že chceme, aby šlo zapojit koncový prvek a u některých, jakoby, že má být vyvedený dostatečně délce pro dostatečné zapojení. Výsledkem bylo, že jsme se asi půl roku dohadovali o tom, kdo co bude vlastně dělat, jo, kdo to bude pájit a tak, protože samozřejmě kabel je jednoduchý a jakoby je celkem levný, ale práce je drahá. Takže z tohle pohledu jsem tady ukázal vlastně, jako zkusil jsem vám napsat jako nějaký způsobem, jak specifikovat tu kabeláž. Jo, ideálně je neopírat se o žádnou konkrétní technologii, jako řekně způsob realizace. Když to vezmu, že tam má být kategorie 6 nebo 6A, ale jít cestou právě těch požadavků, co od té sítě očekáváte. To znamená, že tam chcete 10 GB s napájením 60 W. Jo? Takže tím si omezíte, že v situaci, kdy prostě ta délka představuje nějakých těch 60 metrů. Hm? 60 metrů, tak vlastně už je tam potřeba 60. Pardon, já se jenom odkeš. Takže vlastně je tam potřeba si tohleto jako pohlídat, jo, že jinak se budete vždycky hádat jakoby o konkrétním typu vlastně kabeláže a co vlastně jsme očekávali v tomhle tom ohledu. Třeba v tom případě třeba měl problém s tou OM3, my jsme měli specifikovaný OM3, ale z hlediska té vzdálenosti by se nám hodilo spíše OM4.
případně o M5. Co jsme udělali třeba chybu, kterou se dáváme povedlo napravit a budeme to nějaký způsob alternativně řešit, je, že i pro páteřní síť je vhodný i nadále počítat vlastně s metalikou, kdy ty třeba PDUčka vlastně, nebo respektive ty různý senzory počítají vždycky s metalikou. A v situaci, kdy to chci nějakým způsobem oddělit a zároveň centrálně zpravovat, tak je potřeba vždycky metalika. V situaci, kdy tam vlastně je optika, tak musíte mít nějaký další prvek, respektive ten konvertor, který vám to převede z metaliky na optiky, kudy my vlastně půjdeme tohletou cestou, ale zbytečně to prodražuje celkově to řešení a vlastně pro tyhle ty prvky není potřeba nějaká způsobem vysoká rychlost. Takže vlastně tam ten 100 megabit, respektive gigabit dostačuje. Z hlediska dál ještě jakoby ten typ, stanovte si preferovaný typ kabeláže, ale to je jakoby spíš interně a vlastně pokud je to možné a už to, vlastně ta projektová dokumentace je v takové úrovni, že si můžete spočítat ty maximální možné cesty, tak je to o tom, že si uvažovat v situaci, kdy to bude OM3, přesáhne to vzdálenost nějakých 300 metrů, tak zdali změním typ kabeláže, nebo tam umístím nějaký síťový prvek a vlastně tím aktivním prvkem prodloužím celkovou vzdálenost možnou, ale zase zvyšuje to ty náklady spojené s vlastně s tou zprávou, protože musíte mít další prvek, o který se musíte starat, který musíte pravidelně obnovovat, aktualizovat. Tady jsem vám uvedl vlastně v rámci té strukturní kabeláže, jak je to způsobem z hlediska těch jednotlivých typů metalických kabelů, který vlastně se použije v rámci strukturované kabeláže. Tam asi největší, jakoby obecně v rámci domácností se doporučuje kategorie 6, kdy vlastně ten 10 gigabit vlastně dosáhnete mezi 37 až 55 metrech. Zatímco u kategorie 6A je to na celé délce těch 100 metrů. Existuje ještě kategorie 7, respektive 7A, ale tu jsem tady ve výčtu neuvedl explicitně kvůli tomu, že využívají speciální konektor. Jo, konektor Tera, který vlastně se není standardizovaný z hlediska síťových prvků, zatímco u kategorie 8 existuje jak RJ45, tak vlastně ta Tera. Vlastně, když to vezmu sedmička, jenom jakoby je to více stíněný, ale z hlediska těch hodnot je na tom stejný jako 6Ačko, u té osmičky jenom dovolí to vlastně 25 giga, respektive 40 giga na těch 30 metrech. U nás se nastala situace taková, že v rámci zadávání došlo k chybě, kdy místo požadovaného Ačka nám tam projektant uvedl 6E, což vlastně kategorie 6E neexistuje. Tím pádem dodavatel dodal jenom tu 6 a vlastně my jsme u access pointu docházeli k tomu, že některé ty vzdálenosti byly kolem 50 metrů, takže se musel explicitně řešit variací, že chceme pro Wi-Fi čas mít na tu 6Ačko, aby jsme byli schopni ten 10 gigabit vlastně poskytnout pro ty access pointy všude a nemuseli řešit, na jakém kablu to zrovna je. Pro ty větší vzdálenosti už vlastně se řeší optická kabeláž s tím, že existují vlastně dva typy kabeláže, buď multimod nebo single mod. Multimod je vyšší cena toho samotného kabelu, má nějaký způsobem omezený, technologicky je omezený, ale má vlastně dvě výhody. Jednak ty SFPčka do těch síťových prvků jsou levnější a ten konektor s ohledem na to, jakým způsobem je ten průměr, který je nějakých 50 mikrometrů, tak je odolnější vůči čistotám, respektive prachu. Není tak, jakoby, to znamená z hlediska přepojování, rozpojování, je odolnější. Naproti tomu single mod, díky technologii, jakým způsobem se vyrábí, vlastně je ta kabeláž levnější, ale co je hlavně asi jakoby nevýhoda je, že až vlastně dvojnásobně až trojnásobně dražší jsou ty moduly těch síťových prvků. No, přináší to neomezenou rychlost a vlastně vzdálenost je omezená výkonem SFPčka,
ale jakoby hlavně tam je ten problém s tím SFP modulem. Protože když hovoříme o tom, o nějaký nominální ceně, tak když vezmu u Cisca SFP modul pro multimod, pro 10 gigabit se pohybuje kolem nějakým způsobem 6 až 8 tisíc korun. Zatímco u single modu jsme na nejméně 25 tisících. Jo, tedy, a to jsou jakoby už jako odhadované slevy nějakých 50-60%. Když jsem se díval, když jsme se bavili s HPčkem, tak jejich multimod 10 gigový vyjde na 1000 euro, zatímco u single modu SFPčko 10 gigový vyjde na nějakých cirka 2500 euro. Jo, takže tam je to opravdu a v situaci, kdy prostě máme tady 12 rozvody, nechci mít dvě redundantní ty cesty, tak najednou mi vlastně vyjde, že za SFP modul já skoro dám přes 750 000. Jenom vlastně za tu propojení, ale ten, jako ten výrazný rozdíl. Takže z této okamžiku vlastně většinou bývá to, že pokud celková kabeláž, nebo respektive ty propojky, které vlastně plánujete, nepřesouhuje vzdálenost nějakých 500 metrů, tak vlastně pak je ideálně asi multimod, protože v rámci úřední budovy není jako nelze předpokládat to, že bude potřeba více jak 10 gigabit. Jo, aspoň nedokážu takovou představu mít. Takže jakoby do 500 metrů se obecně doporučuje, že dostačuje multimod, kde nějakým způsobem tu rychlost se dá navyšovat tím, že tam dá vlastně umístit více paralelních spojení. Jo, kdy vlastně 40 gigabit lze realizovat tím, že máte vlastně 8 vláken, použijete 8 vláken. Jo, vlastně děleno dvěma, to máte 4 vlákna vlastně na cestu tam a zpět a každý vlákno má 10 gigabit. Jo, a tím vlastně dokážete navýšit. Zatímco u single modu, tam vlastně tím vláknem můžete protáhnout vlastně cokoliv. O tom výkonu. Existují řešení, které vlastně využívají více vláken, dokonce existuje řešení od Cisco, ale to už jsem se nedíval, kterýmu stačí vlastně jedno vlákno a pomocí modulace vlastně přes to jedno vlákno dokáže komunikovat oběma směry. Ale to jsme nějakým způsobem neskoumali, protože my jsme původně tu síť jako navrhovali právě pro ten multimod, a počítali jsme s tím, že tam bude více vláken. Ale jako je zajímavý, že z hlediska těch SFPček, což vlastně teď jako řešíme, je, že u Cisca vlastně 10 gigabitový SFP modul pro single mod se vzdáleností 2 km má stejnou cenu jako 100 gigabit na vlastně pro 500 metrů. To znamená, teď rozmýšlíme, jestli jakoby, jakým způsobem tohle to pokryt, jo, že vlastně za stejnou cenu může mít 10 gigabit nebo 100 gigabit pro 500 metrů. Což u nás vlastně, když to vezmu, tak až na nějaký dvě, tři místa, které vlastně přesahují těch 500 metrů, tak vlastně by nebyl problém. Tady právě jsem chtěl ukázat jako tu ukázku toho, jakým způsobem se pohybují ty ceny a s těma vzdálenostma. Jo, kdy vlastně OS2 je single mod, kdy jsme na nějakých 28 korunách na metr s tím, že je to o tom SFP modulu, který vlastně se může pohybovat, většinou se pohybují v rozmezí 500 metrů, 2 km a 10 km. Případně i víc, jo, 40, 60, je to o tomto výkonu. Zatímco u těch multimodů, který se označuje OM3, OM4, OM5, ta cena je vlastně dvojnásobná, když to vezmu, případně trojnásobná oproti single modu. Tak je tam vlastně to omezení těma vzdálenostma. Gigabit je do 2 km, 10 gigabit je u OM3 300 metrů, OM4 550, OM5 550. V situaci, když chcete vlastně použít i vyšší rychlosti, tak už tam dochází ke ztrácení těch vzdáleností. Tam vlastně díky vlastně změně modulace na SVDM, vlastně se podařilo to, že dochází k jakoby umožnění těch 40 gigabit na větší vzdálenost. Hlavní rozdíl mezi OM4 a OM5 je v kvalitě kabeláže, kdy ta OM5 dovolí ten 40 gigabit po dvou vláknech.
Jo, zatímco u OM4 je to řešený vlastně více vlákny. To znamená, tam ta 40 GB je právě těma 8 vlákny, zatímco u OM5 vám stačí vlastně dvě vlákna. To je jakoby ten zásadní rozdíl mezi tím, že ta kvalita toho kabelu to tak dovoluje. Ale samozřejmě ta cena je už zase výrazně vyšší, takže v situaci, kdy já jsem nějaký způsobem to řešil, tak i s ohledem na to, že těch 550 metrů nějaké situace, když bych to chtěl jakoby pasivně propojit, to znamená, nemít tam žádný aktivní prvek mezi těma jednotlivýma cestami, mezi těma jednotlivýma trasama, tak jsem se přiklonil k té OS2, to znamená k single módu. Ze strany realizátora už nám to navrhl na Já jsem se s ptal, jakým způsobem je potřeba nebo ne, není kvůli vzdálenosti. On mi řekl, že to je kvůli ceně, takže tam jsem to odmítl. Až vlastně teď, když už jsme měli plně kompletně dokumentaci té strukturální kabeláže, tak na základě těch informací, které tam byly, jsme se rozhodli přehození na ten single mode. Výsledkem toho, že my jsme to udělali až v tenhle okamžik, je to, že jsme mohli argumentovat to, že ta variace je ku prospěchu nás. To znamená, že nám musí jakoby, že částka se tam uspoří. Jo, a tím pádem nějakým způsobem se vyrovnají ty více náklady, řekněme takhle. A ty náklady, které jsou spojeny trošku jinak. Další část, co ještě potřeba v rámci nové budovy řešit, je konektivita. Když jsme v rámci roku 2016 nějakým způsobem vyjednávali vlastně s poskytovatelema, které by nám realizovali optickou trasu pro danou budovu, tak jsme se většinou setkali se zamítavým stanoviskem, že pro ně se připojení jedné úřední budovy nevyplatí. Zejména v situaci, kdy jim tam ta optika nevede kolem té v rámci té ulice. Jo, v našem případě to bylo taky jako zvláštní, že řekněme, že že vlastně ta optika vede na druhé straně ulice. No, ale ta administrativa, která je spojená vlastně s povolováním toho a natažením té optiky vlastně z té jedné ulice do druhé, tak pro ně se to nevyplatilo. Jo, takže z tohle pohledu jsme šli nakonec cestou toho, že v rámci výběrové řízení na poskytovatele konektivity pro současnou budovu jsme si zároveň smluvně zajistili vybudování přípojky u toho nového sídla, u toho vlastně toho, kdo nám provedl tu nabídku. Jo, v našem případě tedy jakoby se to povedlo takhle zasmluvnit a výsledkem je to, že překvapivě pražská energetika začala vlastně před 2 lety v situaci, kdy buduje novou novou jakoby elektrickou přípojku, tak vlastně v rámci toho pokládají vlastně i optický trasy. Takže v současnosti vlastně budeme mít u současného co poskytovatele konektivity to řešeno přes pražskou energetiku, jo, která vlastně nám dovede tu optickou kabeláž k nám. Původně jsme očekávali, že to realizuje v rámci budování té přípojky elektrické, ale nakonec to děje zcela samostatně. Jo, ale takhle jsme si zajistili, že ta budova bude mít nějakým způsobem tu konektivitu. S tím se pak pojí taková zvláštnost celkově to jednání, že když jsme hovořili jako s ostatníma státníma orgánama, respektive s NAKITem, zdali si tam nedodají taky tu optiku, nebo nějakým způsobem to takhle podchytit, aby když už se to buduje, tak aby to měli, tak tyhle ty organizace nepočítají s tím, že jakoby se staví nějaká nová budova a že tím pádem, že tam můžou dovést nějakým způsobem svoji vlastní trasu, kdyby měli. Oni obecně počítají s tím, že je tam nějaký poskytovatel, respektive nějaká konektivita a že tu využijou. No, takže v našem případě, když ta pražská energetika teď tam natáhne vlákna, tak už počítají s tím, že jakmile ta linka bude vybudovaná, že si od pražské energetiky pronajmou nějaké vlákno. Jo, aby nějakým způsobem dotáhl ty ostatní sítě, do kterých vlastně úřad je připojený. Z hlediska projekční činnosti jedná se jednak o tu přípravu, to znamená pro to zadání, tak i vlastně v rámci realizace z té stavby je nejdůležitější opravdu kontrolovat všechno.
Stalo se několikrát, že jsme třikrát, čtyřikrát se musel ty plány různě projít, protože prostě vždycky se něco najde. Nejlepší pro mě asi byla, a to bylo nejhorší, co získat od toho projektanta, byla kabelová kniha, kde máte jednoduchou přehlednou tabulku, kde je řečeno, z jaké místnosti do jaké místnosti je použitý jaký kabel, jaký množství vláken a jeho délka. Až na základě toho já jsem byl schopen spočítat, zdali mám tam problém s nějakou propojkou. Zdali jsem schopen dosáhnout těch rychlostí, které očekávám v rámci té sítě. Co jsem jakoby trošku zapomněl, respektive v rámci toho hlídání dodatečně, je, že zdali si musíte hlídat jakoby průchodky do venkovního prostředí. Jedná se o průchodky směrem pro Wi-Fi, která by byla umístěna na vnější části fasády budovy, a zejména pak vlastně průchodky mezi vlastně datovou rozvodnou a vlastně střechou, kde by měla být umístěna nějaká anténa. Protože vlastně málo kdy, často se na to zapomene a může to dostat se do toho efektu, že máte datovou rozvodnu, máte anténu, ale nejste schopni vybudovat cestu mezi anténou a datovou rozvodnou. Jo, u nás to jako naštěstí ten projektant to měl v hlavě a ještě než bylo vybudováno, než bylo postaveno vlastně poslední patro, tak vlastně se povedlo ještě ošetřit to, že tam ty průchodky budou a že se tam ty kabely půjdou natáhnout. Jo, protože v našem případě my jsme si řekli, že všechny ty kabely stáhneme do datové rozvodny. V tom posledním sedmém patře teoreticky lze udělat i datovou rozvodnu přímo na té střeše a tam se to nějakým způsobem zapojovat. Případně této části, zdali má někdo dotaz? Kdy už máme nějakým způsobem tu přípravu hotovou, jsme schopni, to máme nějakým způsobem popsaný, co chceme, jak chceme, jakým způsobem to řešit, tak už je to taková drobnost z hlediska toho, že vyšší management se bude nejspíše chtít prezentovat, jakým způsobem, jak se ta stavba prochází, případně vlastně vás čeká v rámci té stavby už různá optimalizace, to znamená jednání, respektive koordinace se zhotovitelem nějakým způsobem, jak pracovat. V našem případě bylo to o tom, že i když to prostě nemám na starosti, tak ke mně přilítla informace o tom, že rádi by chtěli prezentovat výstavbu, aby každý si mohl přes stream dívat, jak se ta stavba vlastně mění, a zároveň z hlediska záznamu vlastně chtěli pravidelně vlastně zachytávat jednotlivé jakoby timelapse, jo, časozběrné snímky, aby prostě si to pak z toho mohla udělat hezká prezentace. Takže z hlediska prezentace byl požádán na streaming a časozběrné snímky. Když jsem nějakým způsobem se to snažil ad hoc vyřešit, tak nejspíš nejlepším způsobem, jak se to podařilo vyřešit, bylo vlastně, že jsem nasadil Nginx, do toho vlastně RTMP plugin a FMPEG. Jako jsem použil ještě starý CentOS, tak vlastně jsem se tam musel vlastně zkompilovat vlastně Nginx s tím pluginem, aby to nějakým způsobem fungovalo. Mám za to, že u Ubuntu tam vlastně to RTMP plugin lze vlastně z repozitáře doinstalovat. Tam byl jakoby největší problém toho propojit to vlastně přes ten FFmpeg vlastně s tou kamerou, kdy vlastně jsou tam umístěny na nejvyšší části budovy, je umístěny kamera Hikvision, která ačkoliv má dokumentaci celkem jako podrobnou, tak bohužel v této části, co se týče streamingu, ta dokumentace pokulhává a musel jsem různě prohledávat zdroje na internetu a odhadovat, jakým způsobem získat z té kamery nějaký vstup.
Ten způsob toho realizace toho streamingu byla zejména kvůli tomu, abych zakryl tu komunikaci mezi kamerou a jakoby zobrazovací tou prezentací, aby vlastně došlo k tomu, že by vlastně uživatel věděl, na jaký IP adrese ta kamera funguje a nedošlo k nějakým způsobem diskreditace té kamery. Protože řekněme, že konfigurace je jako doopravdy základní. S tím pak se pojilo to, že jsem vlastně využil to API té kamery a prováděl časozběrný snímek, který pomocí Vegetu vlastně v nějakých časových úsekách nějakých přibližně 10 minut neustále stahuju. Za ty vlastně rok a půl, co to jako nějakým způsobem snímám, tak množství těch snímků vlastně v té Full HD kvalitě, tak jsem na nějaký úrovni nějakých 40 GB celkově v snímkách. Bohužel dostává se to, že ta kamera samozřejmě konektivita občas zazlobí, tak občas prostě ty snímky nezískám, to znamená, nedochází k tomu prostě stáhnout nový obrázek. Tady jsem chtěl jako vám ukázat vlastně ten časozběrný to, že nějakým způsobem, jak se to celkem jednoduše volá. To znamená, běžně VGET a pomocí user, vlastně mám skriptí, který prostě to standardně na tomhletom API, SAPI streaming channel, teď konkrétně, jaký tam je ten stream, to znamená, jaký kvalitativně a picture, takhle jakoby se mi podaří stáhnout vlastně ten obrázek. Pak už vlastně jenom provádím konverzi na menší obrázky, ale v reálu, ačkoliv jsem to takhle nastavil, a moje vize byla taková, že na stránkách se bude zobrazovat statický obrázek, tak v reálu to dopadlo tak, že na stránkách NKU je jenom odkaz na stream a tam obyčejně tam to odkazuje na můj obyčejný testovací web, kde jsem prostě chtěl jenom vyzkoušet, jestli nějakým způsobem ten stream bude fungovat tak korektně. Bylo takový vzorový přehrávání videa, ale nějakým způsobem to takhle dopadlo. Takže ten časozběrný v situaci, kdy se podařilo najít vlastně, jaký API se má volat, tak celkem to bylo v pořádku. Tam bylo nejhorší to, že v dokumentaci je to ISAPI Streaming Channel 101 a místo picture se má používat snapshot. Ale tam ta autentizace, tahle ta basic autentizace nefunguje. A prostě nic vám to nereaguje, nic, žádnou odpověď nedostanete. Až prostě nějakým způsobem se podaří na internetu najít, že tam prostě se padá picture a v ten okamžik to začne fungovat korektně. Funguje to doteď korektně. Takže za to jsem rád. Největší boj byl tedy s konfigurací vlastně toho Nginx, z těch parametrů, to je RTMP, a dosáhl se to takovéhohle šíleného jakoby řetězce, že doopravdy to bylo testování kousek, jako jestli tam přidat něco, nepřidat něco, ale v tento okamžik, tohleto jsem chtěl dát tady tu konfiguraci, tahle mi funguje. Jo, to znamená vlastně v rámci Nginxu konfigurace Nginx Conf se tam přidá místo toho standardního HTTP serveru, tak se tam dá RTMP, dáte vlastně poslouchání na lokální portu a tady vlastně, já jsem kvůli tomu, aby se to moc nezmenšilo, nastavíte tu vlastně aplikaci HLS, který vlastně dělá to, že pouští na pozadí FFmpeg, který vlastně to streamuje do tempu. Jo, vlastně do téhletý adresy, to byl HLS kam 1 M3 u 8. Pak musíte nastavit ten HTTP server, kde vlastně to HLS vlastně nasměrujete do toho tempu a nastavíte vlastně ty typy a vlastně pak už to jenom takhle odkazujete. Jo, to mám v našem případě stavba streaming a hlskam 1 M3 u 8. Jo, takže tohle to bylo video.js, je nějaký open sourceový ten prohlížeč a tím pádem se mi tohle to podařilo zprovoznit. A funguje to rok a půl, doufám, že se mi to nezboří, nechci už na to šahat, už nechci na to myslet, jako představa je, a prostě chtěl jsem to tady umístit, aby se to nějakým způsobem, kdyby to někdo chtěl někdy zprovoznit, tak aby mohl šan, aby to někde našel, protože opravdu strávil jsem s tím několik týdnů, než se mi podařilo nějakým způsobem to zprovoznit a přiznám se, že až teď, když jsem připravoval tuhle tu přednášku, tak jsem konečně jsem se tomu zase začal trošku orientovat a
už asi vím, jak to funguje. Že už konečně můžu napsat dokumentaci, jakým způsobem jsem to zprovoznil. Protože jako ve výsledku bylo to, že když jsem skončil, začalo to fungovat, tak s tím se úzovkách si tak oddechnul a řekl jsem si, už na to radši nešahat. Provedl jsem zálohu serveru a tím jsem skončil. Co se trošku jako, jakoby, co se týče různých těch, jakoby, co se tak zlobilo nám, tak vlastně, jak už jsem řekl, kamera občas nereaguje, stáhnu prostě prázdný snímek, vlastně s obou kamer, oni ve skutečnosti vzal tam dvě kamery, ale co mi trošku jsem nepodařil se právě vyřešit, respektive mám tam prostě hloupou obezličku, že každý ráno někde kolem prostě má, tak ten stream restartuju, respektive Nginx restartuju. Nevím proč, ale dochází k tomu, že vlastně ten stream v rámci Nginxu se zasekne. Jo, a vlastně nic nechodí, nefunguje a jediné, co mi vlastně doopraví, šel jsem cestou nejjednodušší cesty a to, že vlastně provádí prostě té krontapé, provádím každý den restart toho Nginxu a od té doby to vlastně funguje. Nebo respektive vyšší management si nestěžuje, protože samozřejmě v situaci, kdy mám množství jakoby infrastruktury na starosti, tak většinou bylo to, že mi vyšší management poslal informaci, nejede stream, opravte to co nejrychleji. Takže jako člověk se tomu nechce moc věnovat, tak je to asi bych mohl zaktualizovat ten Nginx, ale přiznám se, když to funguje, tak na to nešahám, aby to bylo v pořádku. Takže v rámci prezentace myslím si, že prostě všichni budou furtí prezentovat, pak ve výsledku bývalo, že vlastně když to vezmu po tom roce a půl byl první požadek na to, abych si že chtějí ty časozběrné snímky. Jo, typu, že to bylo k výročí toho, že se povedla hrubá stavba a vlastně, že až vlastně příští rok, závěru příštího roku budou chtít zase ty časozběrné snímky na to, aby si ukázal, jak celá stavba se realizuje. Takže a teď, jako, co asi největší u nás byl boj, to se přiznám, že to bylo kvůli tomu, že ne zcela jsme dobře si připravili to zadání, respektive bez našeho vědomí došlo k redukci toho zadání, a takže jsme to hodně museli zachraňovat, tak vlastně platí pravidlo, co jsem takhle, že ten, kdo to realizuje, to má na všem případě, to já říkám vždycky zhotovitel, se bude opírat o každé slovíčko, co je v té zadávací dokumentace, respektive té smlouvy, toho FIDIKu, aby vlastně získal tu možnost tak zmát těch více prací, aby prostě získal nějaký ty finanční prostředky, aby nějakým způsobem prostě na tom více vydělal, nebo nevím, prostě podcenil nějaký ty prostředky. To znamená, platí to, že zjednání vždycky pořizovat nějaký způsob zápis, záznam, který vlastně si obě dvě strany odsouhlasí. Jo, v našem případě jsme nastali na to, a bylo to hodně kritický, je, že my jsme si řekněme před půl rokem dohodli, že tím všem kabelům, vlastně, že všechny kabely zakončí koncovým prvkem, to znamená optiky LCčkem, metaliku RA45. Po půl roce vlastně bylo řeč v situaci, kdy si to ten elektrikář spočítal, kolik je tam těch kabelů, tak řekl, že ne, že zadávací dokumentaci je řečeno, že kabel má být vyvedený volně v dostatečné délce. V jednom případě to by bylo pro napojení a v druhém pro napojení koncových prvků. Zma ano, částečně tam bylo, že jedny bez koncovek, druhý s koncovkama. A řešili jsme to, že prostě on řekl, já kabel komplet nedodávám s konektorem, ty si musíte dodělat vy. Jo, my jsme řešili, no ale my jsme se dohodli na tomhle a prostě bylo to o tom, ve finále to bylo o tom, že jsme měli každý týden jednání a šlo se po slovíčku, po slovíčku. Jo, naštěstí v našem případě ty metaliky, ty jsou v pohodě, ty se tady zapojili, ale ty optiky, svařování tak a naštěstí ty optiky jsme měli ošetření tím, že jsme tam doopravdy chtěli ty zapojení koncových prvků. Jo? Ale řekněme si, že v rámci rozpočtu jsme se bavili o nějakých půl milionu. Jo, vlastně bojovali jsme o půl milionu, kdo je zaplatí.
A doopravdy bylo to šílený a prostě přiznám se, že jsme tam podcenili to, že aby jsme, záznam byl pořízený, ale tohle to slouží zrovna to, že oni dodávají tohle, my dodáváme tohle, to se tam neobjevilo. Řešilo se prostě jiný části, které nějak problémy nebyly. A doopravdy z naší strany to jako se jevilo tak, že oni vědějí, že už vyprchává čas, kdy ta projektová dokumentace se musí uzavřít, odevzdat, už se mají nakupovat kabely. To znamená, že jakoby uzuka, aby to všechno šlo podle harmonogramu, že už to všechno odsouhlasíme. Takže tohle to je důležitý. Pak, co se týče koordinace, procházet ten nouzel a simulovat možné problémy. Nám vlastně, když to vezmu, tak já jsem tím jakoby třeba otevřel prostě ten problém té redundance, když jsem se díval, kudy vedou ty kabely, a řekl jsem si, no, je to veřejně přístupný, prostě můžu být prostě záškodník a prostě vezmu pilku nebo prostě autem nabourám do těch kabelů, přetrhám ty kabely a v ten okamžik se odpojí vlastně celá budova, vlastně ty technologie se všechny odpojí vlastně od toho datového centra a jakým způsobem na to, jak ty technologie budou reagovat, jak dlouho můžou být mimo provoz. A tím se třeba vybouchlo, prostě úplně tam bylo, protože ty stavaři, kteří to mají na starosti, tak si mysleli, že jsem blázen, prostě to se nemůže nastat nebo tak. No, výsledkem bylo, že samozřejmě se to změnila ta variace, aby ty kabely tam byly, jo, protože prostě v situaci, kdy máte řízení, měření a regulace v jedné budově a ty technologie, které se důležitý pro to řízení, jsou v druhé budově, tak v situaci, kdy vám prostě se přeruší spojení, jak to bude reagovat, jo? Jak ten udržovák bude tím pracovat, jo? V rámci bezpečnostní sítě. Nebudu získávat záznam z kamer, je to problém, není to problém. Takže od té doby prostě mě stavaři nemají rádi, respektive ten vedoucí, který to má na starosti a pořád mi neustále připomíná, že jsem chtěl redundanci a připomíná, že vodu nemají redundantně a tak. Jo. Takže člověk si musí vysvětlit nějaký způsob ten sarkazmus z ostatních stran. Další věc je, co se týče koordinace, všechno si spočítejte. Protože setkal jsem se prostě s reakcí, když jsem se ptal, že přímé propojení mi vyšlo levněji, než když se ta optika rozkouskuje mezi různý datový rozvodny a budou se jakoby zvětšovat kabeláže, takže ty pingtaily, optické vany, prostě to navýší natolik, že je levnější natáhnout přímo tu optiku. Tak reakce byla ze strany zhotovitele, že on to spočítá tak, aby to vyšlo úplně stejně. Ten okamžik je těžké jakoby nějakým způsobem argumentovat a musí se jít to, že prostě tohle je pro mě ekonomičtější a tím pádem tahle ta cesta je vhodnější. Jo, protože prostě přímá optika je prostě vždycky lepší, než když je přerušovaná a tak. Jo, ale už se mi to stalo několikrát, že to šlo do tohohle, že něco navrhnou, ale nespočítají si, jestli to je ekonomický, jestli to je ideální, vhodný a tak. Jo, takže třeba změna, musel jsem si třeba i změnit, změřit, tedy, pardon, spočítat, kolik mi vyjde změna toho multimodu na single mod, včetně vlastně nákladů na ty aktivní síťové prvky, ty SFPčka. Takže z toho pohledu mně vyšlo, že jakoby ta cena se srovná v horizontu nějakých 10-15 let. Jo, že tam závisí právě na těch SFPčkách. V situaci, kdy je můžu recyklovat, to znamená, můžu je použít později, tak vlastně v ten okamžik ten rozdíl je tak minimální, že to není problém. Jo, protože prostě SFPčka se málo kdy rozbíjí, takže vlastně je to dlouhodobě. Samozřejmě tím se člověk jako zamkne k tomu konkrétnímu výrobci. Tady je něco asi jako zapomněl říct, že v rámci těch výpočtů takhle vždycky se snažím počítat originální SFPčka jakoby od výrobce. Existují tady vždycky OEM výrobci, které jsou razantně levnější. Řekněme, že u OEM výrobců rozdíl mezi SFPčkem, mezi multimodem a single modem je v řádu 100 korun. Já pohybuje se na úrovni nějakých 2000 korun. Takže tam pak diametrální rozdíl. Já mám SFPčko od Ciska,
který mi vyjde nějakých 20, 25 tisíc, jo, versus prostě SFPčko od nějakého alternativního výrobce za 1500. Jo, takže jako v téhle ty prostě všechno se to stáčí k penězům, to znamená veškeré změny, které je provádě, prostě se musí přepočítat na finance a ty se promítnou do té variace. Jo, my jsme skončili takhle, že jsem si pokalkuloval vlastně kolik vyjde práce na jedno SFPčko, kolik vyjde, jaká je nejlevnější cena na trhu, protože vlastně od toho realizátora, toho zhotovitele, málo kdy se podaří získat ty ceny, jakým rozmezí se pohybuje. Protože buď to neví, nebo prostě to nechce nějakým způsobem sdělit, protože on vlastně i interně realizuje nějakým způsobem tendry, až okamžiku, kdy to potřebuje. Mám tady asi. Jo, ještě předposlední téma. Optimalizace. V rámci optimalizace, v rámci FIDIKu, té žluté knihy, je řečeno, že za vlastně všude jsou pevně stanovené ceny za co. To znamená, že zhotovitel udělá za vlastně natažení té za natažení strukturné kabeláže, včetně toho materiálu, že za to požaduje nějakých 11 milionů. Takhle jsou finálně zasmluvněny ty ceny a je vlastně na tom zhotoviteli, jakým způsobem se to optimalizuje. To znamená, v situaci, kdy prostě má levněji, kdy vlastně mu to vyjde levnějc, tak vlastně může udělat to, že prostě tam použije třeba jiný materiál. Jo, když to vezmu. Když máme špatně specifikováno, jaký typ kabeláže tam má být, jo, očeká jsem 6Ačko, ale je napsáno v zadávacích 6E, tak prostě on v rámci toho té optimalizace prostě nedá 6Ačko, ale dá 6ku, což je nějakým způsobem, tam je asi třetinová, no, dvoutřetinová cena 6ky, a nebo prostě v rámci optiky v zadání je, dejte tam OM3 nebo OM4, on dá tedy OM3. To jsou ty optimalizace, které on vlastně může provést a v rámci té ceny prostě je to jakoby, co on ušetří díky tomu, tak jde vlastně pro něj. No, ta cena je vcela v pořádku. On v rámci toho tedy může provést optimalizace, které vlastně nedopadají na tu funkčnost. V našem případě třeba našel to, že máme jakoby v rámci jednoho podlaží jsme měli dvě datové rozvody. Jednu pro jakoby obecně pro ty různý kanceláře a druhou jsme měli extra vyčleněno pro konferenční místnost. V situaci, kdy si spočítal počet podporů, který by se tam měl vést, že v rámci celého patra hovoříme o nějakých 120 portech, tak navrhl, že by tohle to svedl do jedné datové rozvodny a tu datovou rozvodnu zrušil. Díky tomu vlastně zredukoval počet optických vláken, které jsme požadovali, a zároveň chlazení této místnosti. V důsledku toho však vlastně bylo potřeba pohlídat to, ty propoje. Jo, kdy já jsem to takhle jakoby akceptoval a vlastně bylo potřeba hnedka zkontrolovat, zdali ty spoje, které jsou, to znamená v rámci toho rozhovoru, jestli tam nedochází k nějakému problému. Jo? Kdy my jsme řekli, no tak když jsme to takhle sjednotili, tak ještě máme nějakou mini rozhodničku tady vedle, tak to dáme taky sem. Jo, z jeho strany to říkal v pořádku, bez problému. Ale nastal ten problém, že v ten okamžik já jsem ztratil propoj mezi těma jednotlivýma sítěma, kdy prostě najednou vlastně mezi informatikou, vlastně k tou provozní sítí, objektovou sítí a bezpečnostní sítí byla vzdálenost 4 metry a mezi těma 4 metrama vlastně žádný propoj nešlo realizovat. Nebyl tam žádný natažený. A v ten okamžik jsem to prostě musel nějakým způsobem řešit tou variací. Jo, neuvědomil jsem si to. Takže vlastně většinou, když jsou ty optimalizace, je potřeba opravdu si to zkontrolovat, co to má, jaký vliv to má, na co to má dopad. Případně doopravdy neustále se ptát těch realizujících firm, který to dělají, vlastně nějaký jiný. Jo, prostě jakým způsobem je to v pořádku, co je špatně, co je dobře.
protože třeba takhle to dopadlo to, že já jsem už počítal s tou OM3, říkám si dobře, zatím nezdám vzdálenosti, chtěl jsem je, ale zatím je neposlali, tak zatím je to v pořádku. V rámci jednání se ohledně síťových prvků, který tam můžeme použít, jak to chceme propojit, tak mi právě bylo řečeno, že z hlediska ceny, že bylo výrazně lepší pořídit OM4, chtít požadovat OM4. Jo, a to vlastně spojilo, to vlastně vyústilo v to, že jsem prostě řekl, že tenhle ten okamžik už je prostě naposled, že potřebuji tu knihu detailů, respektive knihu, kabelovou knihu, a na základě toho jsem právě ještě víc uvažoval o tom, jestli tedy situaci, kdy můžu mít OM3 za OM4, OM5 budu připlácet, tak vlastně, jestli není lepší přehodit se na tu, na ten single mod. Jo, řešil jsem to nějaký 3-4 dny, nějakým způsobem jsem to počítal, pak, takže jsem nějaký finálně jsem se rozhodl, že chci tu single mod, a pak jsem ještě 2 dny řešil to, že jsem to musel zdůvodňovat pro ten vyšší management. Že ušetříme v této části, můžeme požadovat slevu na tu realizaci, a že prostě ano, jsou tam ty vyšší náklady, že budu potřebovat v rámci rozpočtu nějakého budoucího na další rok prostě vyšší prostředky, výrazně vyšší, ale že prostě z dlouhodobého hlediska se mi to prostě vyplatí a ta kabeláž vlastně už bude jednou provždy. Jo, protože single mod ten už nepotřebuji nikdy prostě měnit. Ten, i když prostě ta vlastně technologie půjdou nahoru, tak vlastně nějakým způsobem se to bude držet. Dotazy. Případně já přiznám se, že jak jsem trošku nemocen, tak jsem to dnes zcela chytil, ale myslím, že mám ještě hodně času. Myslím, že nějak celkem rychle. 15:45, dobře. Tak. Zatím asi bych vám řekl tedy ohledně té budovy, že ještě vám můžu zkusit jako říct. Obecně, co jsem jako vyrychal, a to je, že ta budova je koncepčně dělána, jakože má být velmi chytrá, velmi inteligentní s tím, že myšlenka je taková, aby bylo všechno bezdrátový, že prostě Wi-Fi část má být bezdrátová. Neustále se má vlastně, má to být prvek jako primární s tím, že metalika, respektive kabelový, má být takový sekundární. Takže tohle to jakoby s tou myšlenkou to byla vlastně ta budova koncipovaná, proto tam máme spoustu těch akcesopojitových příplněných bodů. V rámci jednání s těma různýma výrobcema docházelo k tomu, že jsme schválně jako myšlenka byla i dokonce taková, že bychom lokalizovali uživatele, kde je, a na základě toho by ta budova reagovala. To znamená, že uživatel by si pípnul dole na turniketu, vstupuje do budovy, v ten okamžik se mu zapne chlazení místnosti z jeho kanceláře, rozsvítí se jeho kanceláři, a v okamžiku, kdy vstupuje do své kanceláře, tak vlastně může začít pracovat a má to prostředí připravené ideálně v rámci toho, té své činnosti. To je taková jako idea, která nějakým způsobem se tlačí. Ve skutečnosti ty technologie takhle nejsou, respektive jsou tak drahé, že se to nevyplatí, a ve finále se to zúžilo na to, že v okamžiku, kdy ten člověk opouští, tak vlastně se ta kancelář vypíná. Spíš se to dělá všechno na lokální ty úrovni. Jo, detekce, jako detektory otevření, zavření a tak. Největší boj byl takhle z hlediska té chytrosti s bezpečnostním odborem, který vlastně, jakoby řekněme, že ty, řekněme, v rámci těch NBU a různých těch utajených informací stále žijou v klíčovém světě, kdy neustále vyžadují vlastně ke všemu klíče, nějaký klíčový trezor, a nějakým způsobem trvalo dlouho, než se nám podařilo vlastně nějakým způsobem to srovnat, to, že ve finále jsme, že do každé místnosti se přistupuje přes čipovou kartu přes ACS-ku. Díky tomu jakoby nějakým způsobem člověk bude vědět, kde ten člověk právě je. Takže to byla jako taková jedna informace, která samozřejmě nějakým způsobem do toho soukromí nebo tak ještě se bude nějakým způsobem vyvíjet.
z hlediska technologie Wi-Fi a lokalizace klientů, tam ty technologie ještě nejsou vůbec nikde. Jakoby respektive ta technologie tak nepřesná, že v situaci, kdy pokud ty lidi nenosejí Bluetooth beacony, tak lokalizace nějakým způsobem ničemu nepomůže. Zma nepomůže ani pro diagnostiku, proč tomu klientovi to zrovna zlobí, a ani prostě, jestli tam prostě je tolika uživatelů, že prostě je to APIčko zahlcený. Ty prezentace, které ukazují, že ukážou přesně na mapě, kde ten člověk je, to bohužel nejde, respektive ta přesnost je nějakých 10-15 metrů, což jakoby z hlediska fungování jakoby nějak není optimální. Myslím, mě tohleto část z hlediska té inteligence. V rámci toho přístupového systému ku podivu na trhu moc systému dostupných není, respektive je to celkem jako omezená oblast a ty ACSka moc rozhraní nenabízí a jakoby z hlediska dokumentace je to velmi obtížné. Jo, není jakoby rozumně získat dokumentaci, co z toho ACSka získají a zároveň je problematika toho, že ty systémy jsou udělány většinou tak, že krom toho přístupového systému obsahují i docházkový systém. A v situaci, kdy máte nějaký způsob existující docházkový systém, tak to propojování je velmi obtížné. A většinou bývá snaha toho, aby se prostě využil konkrétní systém, žádná způsobem interoperabilita mezi těma systémama bohužel není. Takže v našem případě máme jeden docházkový systém, v rámci toho řešení té nové budovy získáme druhý systém a už nás čeká dlouhé jednání o tom, co vlastně nějakým způsobem můžeme získávat, protože potřebujeme vědět, kdo, jakým směrem. Jo, ale ten systém druhý očekává ne kdo, informace o tom kdo, ale chce vědět, jaká čipová karta. Takže jako v tomto ohledu s tím se bojuje. A ještě asi tohle teprve začíná, ale v rámci realizace stavby je to už jenom jako ta implementační část. Že to máme zazískat tyhle ty propojky. Ostatníma systémama většinou nebývá jako ty, co se týče takzvaného facility managementu, to znamená jako způsobem správy té budovy, tam ta API jsou celkem otevřená a tam si člověk jako může získat spoustu informací. Jo, to znamená, jakým způsobem očekáváme, že z toho budeme získávat ty data, případně to tam zároveň budeme dodávat. Co bych ještě takhle hovořil? No. Přemýšlím. Sám podívám, jestli tam... Nezapomenu. Jo, už vím, co jsem chtěl. Co je asi nejhorší jako v současnosti doby, když to vezmu, ano, materiály nám zdražujou a ten řetězec je narušený, tak asi největší bolízka je toho, že vlastně na všechno, co musí člověk čeká a z hlediska v současnosti je vlastně dodávka síťových prvků půl roku. Minimálně půl roku se čeká na dodávku vlastně síťových prvků u REKu, který relativně budu potřebovat brzo, ale ještě jsem ani nesoutěžil, nebo tak, jakoby, tak tam vlastně jsme na 16 týdnech, to je myslím. To znamená, to je vlastně 3 měsíce. Jo, v situaci, kdy jsme vlastně měli vlastně jednali jsme s výrobcema, tak vlastně říkal, že ta doba se bohužel prodlužuje a i čekají vlastně na základní suroviny, že tam je problém s přeplácením. Takže oni si objednají zboží, že jim má za 4 týdny dorazit, za 4 týdny jim nic nedorazí a když ověřují u dodavatele, proč nedorazilo, tak řeknou, že dostali lepší cenu někde jinde a tím pádem upřednostili je před nimi. A že s tím prostě nic nemůžou udělat. Takže tento okamžik prostě
Naštěstí snad v budoucnu to bude trošku lepší, většina lidí slibuje, respektive výrobci předpokládají, že se to srovná v druhé polovině příštího roku. Co se týče tý výstav, jako respektive dodávání těch prvků. Jsme to ty dodávky. Následně ještě, co bychom mohl ještě říct. Jo. V rámci té optimalizace, respektive koordinace, očekávejte to, že budete jednat krom té strukturované kabeláže, se vás nejspíše bude týkat vlastně i chlazení, i to napájení, kdy doopravdy ty jednání bývají dlouhá, ta nezáživná, ale člověk se toho dozví hodně, to znamená nějaký ta funguje ten diesel agregát UPSK. A většinu času svého vlastně v rámci té koordinace budete doopravdy v těch plánech. Budete se jedině jakoby jsou referenční a neustále se aktualizují. Takže jako když to vezmu, tak v rámci my, jakoby na, de facto já, jsem vlastně od ledna roku 2020, to znamená přibližně v průběhu polovině průběhu výstavby hrubé stavby jsem musel realizovat vlastně, začít se dívat do těch různých plánů a kontrolovat, kudy vlastně, kde jsou vlastně jednotlivé zásuvky, jakým způsobem budou zásuvky realizovány, rozhodovat o tom, zdali vlastně ta strukturovaná kabeláž, jakým způsobem bude ukončena. V našem případě podařilo se protlačit to, že pokud to jde, tak všude jsou dvojité podlahy a vlastně jakby ty podledy, takže vlastně dodatečná úprava, kdyby náhodou bylo něco potřeba, tak vlastně je to vlastně možné. Znamená, řekněme, že za těch 20 let nebo v situaci, kdy by nám jakoby se stát vlastně rozhodl o tom, že úřad vlastně nebude používat tuto budovu, tak vlastně lze to relativně dobře dodatečně zrekonstruovat a předělat. To je asi tak jako k tomuhle. Tam jediné, co jako zajímavost získat jakoby způsob tu realizaci, je, že po těch dvojitých podlách tak se dělají většinou takzvané podlahové krabice, kdy vlastně tu zásuvku všechno máte vlastně schovaný v té podlaze pod. Skrz podlahu je udělaná jenom vyvrtaná dírka a vlastně vyvedený pes, když to vezmu, který vlastně kam nějakým způsobem umístíte. Tímhle způsobem vlastně je to většina realizovaná. To znamená, takhle jsou zakončeny i ty lokální zásuvky, které tam máme pro zálohu a v situaci, kdy budeme potřebovat nějakým způsobem ty různý kancelářské, jakoby ty stoly nějakým způsobem technologicky osadit, tak vlastně si to vyvádíme ty kabely vlastně z té podpolahy. V situaci, kdy se ten úředník bude chtít přestěhovat, změnit ten nábytek, tak se vytrhává ta konkrétní dlaždice s tou dírou a přesouvá se někam jinam. S tím, že většinou tyhle ty dvojité podlahy, ta každá deska vydrží datasheetu výrobce 50 přesunů. No, po 50 přesunech už může dojít vlastně nějakým způsobem degradaci funkčnosti. Ty podlahové ty dlaždice jsou většinou dělané z dřevotřísky, která je nějakým způsobem nějakou kovovou sítí zpevněna a vypěna jakoby lepidlem. Jo, a pak už jenom jakoby se různí jakoby ta tloušťka té vlastně té desky, ale z hlediska toho těch vlastností taky zůstávají stále stejný.
No, proto jako i v různým vyřezávání a tak jakoby není problém. Co bylo zajímavé z hlediska té technologie, která budu vlastně bude řešit, tam vlastně jsou dva možné způsoby řešení z hlediska ovládání té budovy. U nás vlastně se šlo tou cestou tou, že veškeré ty senzory jsou připojené kabelem a monitorovat, respektive ovládací prvky jsou bezdrátově. Je to jeden způsob řešení, který vlastně s člověk musí řešit. Je tam většinou proprietární protokol, který běží na 868, na frekvenci 868 MHz. Jakoby, komunikace probíhá bezdrátově, napájení je na šestí drátově. Taky mi přiznám se, Radek se ptá, jestli je ta omezená životnost. Mě to taky přiznám se, jakoby překvapilo. U nás ještě je to udělané tak, že tam budou ty desky a přes ně budou vlastně ještě koberec. Jo, nějak jako napříč, aby to bylo schovaný. Přiznám si, že se toho děsím v situaci, kdy tam budu muset šáhat. Doufám, že to přenechám na kolegy a že jako vedoucí si můžu a budu moct řešit něco jiného. Teď zpět, pardon, že takhle odskakuju. Z hlediska té bezdrátové technologie existují i řešení, která vlastně jsou úplně bezdrátové, to znamená, ty jednotlivé senzory jsou na baterky, hodně to je propagovaný, nějaký jakoby německý systém, přiznám se, že to je. Ale tam nás děsilo to, že v situaci, kdy těch senzorů je, řekněme, nějaký 2000, tak po 10 letech měnit baterky, to bude horor. Co asi možná se ještě trošku narazíte, je na, já nevím, jak je to z hlediska rozšíření bezpečnostních oblastí v rámci státních organizací. My, jakož máme, jakoby, naši kontroloři občas kontrolují materiály, které jsou v určitém stupni utajení, tak vlastně pro ně tam budujeme explicitně samostatnou místnost. Tam je asi takový nejzvláštnější to, že oni většinou tyhle ty bezpečáci neřeší tok dat k ním v okamžiku, jako do otázku, než to vstoupí do šifrátoru. To má, oni v rámci místnosti vyžadou REC, do kterého vlastně jde kabel, který vlastně obsahuje jakoby tu konektivitu do vnějšího světa. Tam je jedno, přes jaký prvky jde, jestli to je odposlouchávaný nebo ne. Na tom šifrátoru je ta komunikace dešifrovaná a v ten okamžik vlastně musí jít veškerá kabeláž zcela samostatně, oddělená s tím, že je minimálně 30 cm od nešifrované oblasti. To znamená, přivádíte jeden kabel s těma zašifrovanýma datama, v okamžiku, kdy jsou dešifrovaný, tak vlastně už musíte jít minimálně 30 cm od jakéhokoliv vlastně kabelu. To znamená, jak od napájení, od videa, tak vlastně tak ano, napájení, video, všechno. To znamená, většinou se to funguje tak, že přivedete veškerý napájení kabeláž do toho šifrátoru, toho REKu, a z něho vedete takzvaný červený kabely, kterým připojíte všechno najednou do toho, do těch prvků, na který to znamená do monitoru, napájení, i vlastně ten video, i ten počítač, všechno. Jo, takže tam člověk musí z hlediska toho prostoru s tím trošku počítat. Jo, zároveň ten šifrátor se musí být pevně připojený k napájení. Nemůže to být normálně zásuvka, cokoliv, to není dovoleno. A vlastně, co když to vezmu, a ještě jenom abych to dopověděl, a zároveň od toho šifrátoru a i od počítače jakákoliv bezdrátová vysílač musí být vzdálený minimálně 2 metry. Radek píše, se mi tady dotazuje ohledně Tempest, počítače máte umístěné v samostatných kancelářích. Přiznám se, že pojmu Tempest nerozumím. Omlouvám se v této bezpečnostní části to. Tak jestli můžu poprosit Radku, jestli byste jenom trošku
jenom obecně, no, nebo já zkusím si to dohledat, jenom abych, nechci lhát. Jo, kompromisu si to. No, děkuji, už jsem si to dohledal. To chápu, takže ten pes je vlastně, co se týče to vyzařování. Co se týče tohohle, tak ten počítač s ostatné místnosti s operátorem, kdy ta místnost má nějakým způsobem zdvojený zdi, respektive je tam pořádná betonová, železobetonová vlastně zeď z jedné strany a z druhé strany se musí dodržet těch 2 metry. To znamená, další prvek může být 2 metry. V tento okamžik je tam dělaný, že jsou tam dvě místnosti. Jedna je tady pro tu elektronickou, jako vlastně pro ty bezpečnostní systémy, respektive ten počítač pracující, a vedle je nějaká studovna, kdy vlastně v té studovně by žádná elektronika neměla být, že tam to by mělo být na fyzickou úroveň. Jo, takže tady trošku jsme narazili na ten problém třeba toho dvou metrů, protože z hlediska těch pravidel se nereflektuje, co jakoby, jaké zdi tam jsou fakticky, a vlastně bere se koule vlastně. Koule. Jo, to znamená, řeší se i vlastně 2 metry nahoru a 2 metry dolů, vlastně do spodního patra. Že v rámci toho nesmí být žádný prvek, který se chová jako access point. Což v situaci, kdy tam máme ty bezdrátové čidla, tak vlastně oni přijímají informace a vlastně i odesílají, tak je trošku problematický. Takže nějakým způsobem to tam nějak, ty pozice, řeší se prostě správná pozice, aby to vlastně bylo v pořádku. No, tam zároveň si myslím, že dávají se takzvané jako shadow boxy, nebo tak vlastně, že i ty okna nějakým způsobem mají být zakrytá. Jo, ale z hlediska toho nám zatím říkali, jakoby, že mají řečeno 2 metry, ale z principu jim nevadí, když to je 1,8 metru. Že o těch 20 cm se asi tak nějak nejedná. Ziggy tady posílá komentáři vlastně, že doporučuje programovatelné SFP moduly od Flexoptixu. Děkuju moc za to, za odkaz, nějakým způsobem zkusím se na to podívat, jak to je, a doufám, že se to povede, že takhle nějakým způsobem to zachytíme, že se to podaří. Děkuju moc. Jako doopravdy ty SFP moduly v tomto ohledu, to je nejvíc mi jakoby vyrazil, přiznám se, když už se rozhodl, že říkám, no tak ten single mod ve finále z hlediska dlouhodobého používání prostě je lepší varianta, jo, než vlastně u toho OMka, jo, u toho multimodu řešit, jaký konkrétně je to verze toho kabelu a ty jakým způsobem omezení. Já vím, že zkoušel jsem i, ne, v rámci té optiky jsme se schválně zkoušel u výrobce zjistit, jestli už existují ty PDUčka, kde by se dal dát SFP modul, že bychom je přímo napojili na optiku. To bohužel není k dispozici. Takový neexistují zatím. Takže v tomhle tom je to svět ještě metalický. A ty PDUčka bývá hodně konfiguratelný. Bývá problém s tím managementem, no, že je tam různě. Jak to zapojit, když už to mám šel všechno optikou a jakým způsobem zajistit, že v situaci, kdy mi spadnou switche kvůli napájení, tak abych PDUčka mohl zapnout. Takže tohle to je opravdu, když to jakoby shrnout, jakoby tu přednášku, nebo respektive tu prezentaci, to, kterou jsem asi, a myšlenku, kterou jsem chtěl sdělit, je to, že v rámci budování té infrastruktury je to hodně o kontrole a zjišťování, co se může pokazit, a je neustálá kontrola, jo, a ověřování. To je jakoby asi takový nejdůležitější v rámci toho, že a nepodcení tu přípravu, což vždycky jako je. Tady se jakoby, a tady se vlastně potvrzuje ty pravidla, která vlastně obecně jsou v rámci IT, že v situaci, čím více času
věnuju přípravě, tím je to jednodušší ty pozdější jednání. No tak to je perfektní, když to takhle funguje, Cisco APčko. Dobré, přiznám se, že v rámci těch soutěží zatím u nás vlastně většinou vyhraje HPčko nebo Cisco, v těch jako větších systémech. U Cisco vím, že se nám daří se srazit ty ceny až nějak, jako dáží, teď nevím jak to, ale většinou se podařilo i na 80%, jo. Že tam občas doopravdy je těžké v rámci toho stanovat ty soutěže, protože prostě už se mi stalo několikrát, že jsem si prostě dali pod limitku a ve skutečnosti to skončilo jako zakázka malého rozsahu, jo, že ty ceny jsou jako občas dobrý, ale přiznám se, tohle jsem nevěděl, co vlastně ho říká Ziky, že vlastně ty programovatelný vlastně na základě vlastně, že se lze přeprogramovat a může se přednat z Cisco do HPčka, do čehokoliv. Tam by mě jedině otázka, vždycky obávám, že vlastně většinou vzniká tady ten snaha o ten vendor lock ze strany těch výrobců, kteří se dávají ty různé kontroly na ty systémy, jakoby jaký SFPčka tam jsou nebo nejsou. Na základě toho trošku tomu občas dělají problémy. S tím se člověk jakoby trošku setká. A jo. Ještě jenom takhle, když můžu ten čas ještě. Ta myšlenka, kterou jsme u nás vlastně, jakoby, nebo respektive kterou jsem rozvíjel, byla ta, že jsem chtěl primárně rozdělit ty sítě, tu objektovou a bezpečnostní, zejména kvůli tomu, že úroveň znalostí jakoby, těch osob, které to spravují, je výrazně nižší, než když řekne, co je v odboru informatiky. To znamená, když jsme třeba řešili právě dodatečně konektivitu pro policisty, ta vlastně, protože našeho pana prezidenta úřadu hlídá vlastně policie České republiky, tak vlastně oni vyžadují jakoby dvě sítě. Sofos a jejich reakce byla taková, že řekli, nám stačí dovést internet do naší sítě. Tím to stačí. Je mi to jenom síť, jako internet a to nám stačí, všechno už ostatní si zvládneme. Jo, a to vlastně takhle jakoby končí jejich požadavek. Takže z tohohle pohledu u nás vznikla obava, nebo u mě vznikla obava, že představa toho, že já bych měl spravovat jejich switche, nebo že by nějaký běžný údržbář spravoval jejich switch, který byl připojený do naší přímo sítě, tak prostě mi v hlavě prostě třeštilo varování, že to je nebezpečné, že to je špatný. Takže z tohohle důvodu, z mýho pohledu je lepší ty sítě dělat jakoby oddělené, ačkoliv prostě pak v tom konečném důsledku budu muset vlastně vytvořit propojku mezi těma sítěma, na ně si dát nějaký firewall a tím nějakým způsobem to tam limitovat, ale budu mít aspoň jistotu, že jsem schopen nějakým způsobem dodatečně to doopravit. Je to trošku proti trendu, který teď v současnosti spíš je, a to, nebo respektive tlačího Cisco, nebo prostě takhle jsem to slyšel obecně, je, že naopak vlastně je snaha o univerzální kabeláž, kdy vlastně máte jedny rozvody a na úrovni těch switchů, respektive na úrovni ACI, respektive různých těch sekuritních částí, si tu sítě rozdělíte a že budete mít zajištěnou tu izolaci těch sítí, že se tam nic nestane. Tohleto cestu zatím nejdu, prostě říkám si, že nebezpečí toho, že někdo udělá chybu, anebo to tak prostě ten lidský faktor je velký a ačkoliv je tam nějakým způsobem různá automatizace, nelze to očekávat. A v situaci, kdy se podaří to, že máte v jedné datové rozvodně vlastně všechny takhle ty sítě stále k dispozici rozdělení, tak vlastně v situaci, kdy to vlastně nějakým způsobem v budoucnu bude potřeba, tak není problém ty mezi těma sekcema to případně propojit. Jo, je to tam nějakým způsobem jako krkolomný, musíte jít nahoru a pak zase dolů, zrovna třeba těch kontaktů, kde vlastně se těma bokama to rozdělit, že prostě nelze zasahovat do těch jiných vedení, do těch daných sekcí, ale lze to realizovat.
zatímco to rozdělení je problematický. Z hlediska těch budou jakoby, bezpečnostního jakoby, zajištění těch datových rozvoden, tam ta technologie nějakým způsobem nějak nepokročila, respektive jediné, co se jako liší, jsou ty kliky de facto. Můžete mít buď ty univerzální klíče, vlastně klíče, nebo cylindrický vlastně, nebo teď už jako tak, což jsme jako chtěli jít tou cestou, to znamená NFCčkový zámek, kdy vlastně máte malinký motorek, vlastně jako motorický motor, který vám to otevírá, tak jsme chtěli mít ty přední na NFCčku, že prostě když už máme tu čipovku, kterou vlastně přistupujeme do té datové rozvodny, kde zároveň máme i druhý požadem, druhý faktor, to má zadání PINu, tak vlastně jsme chtěli už jenom, že si člověk pípne a vlastně ta sekce toho reku se jim otevře a to bohužel bylo tak drahé, že to protože to vychází nějakých 25 tisíc na jeden zámek. Situace, kdy tam máme 3 zámky, každé datové rozvodně, krát 12, tak už jsme prostě byli na půl máři, bohužel drahý špás. Vlastně Radek tady píše, že fyzické oddělení infrastruktury je fajn, ale je potřeba to pořád hlídat, protože to má sklon k erozi pohodlným adminu. Souhlasím. To oddělení je ten okamžik. Z toho důvodu u nás jsme šli tou cestou, že máme ten více sekční rek a vlastně do každé sekci má přístup jenom ten konkrétní jakoby část toho odboru. Co má jako odbor informatiky budu mít přístup pouze do té provozní části sítě. Pečáci budou mít do té své bezpečnostní a vlastně hospodářská zpráva bude mít do té objektové části. Jo, a snažil jsem se, jakoby, aby k vlastně do té sítě vlastně nešlo některak jakoby, rozumně jako se připojit. De facto takhle po straně, a jedině, že ta propojka. Tady vlastně Radek ještě u přístupový systém vidím slabé místo v řídícím softwaru, kdy málo kdo zkoumá a hlídá jeho zabezpečení. Tady je otázka, jakým způsobem to je, jak moc člověk důvěřuje té certifikaci toho NBU. Ale je pravda, že to NBU a NUKIP, jakým způsobem to realizuje. Jo, protože z hlediska ty přístupáky, aspoň co tak u nás, tak vlastně u nás se bude řešit asset od společnosti Fides, která by měla být vlastně do toho, tomuhle řešení se přistoupil kvůli tomu, že to má certifikaci NBU na úroveň 3 nebo tak nějak, aby celá budova mohla být v úrovni zabezpečení 3. No, ale přiznám se, že týhletý NBU certifikací tomu nějak moc nehovím. Jo, ale ano, souhlasím u toho softwaru. Já za zásadní problém u toho přístupového systému vidím taky v tom, že já jako informatik nejsem schopen z těch veřejně dostupných informací ten systém prozkoumat a ověřit si, jak to funguje nebo tak. Takže vím, že třeba Fides na základě toho, jakým způsobem takový poskytují ty informace o tom, že říká, že API je .NET, takže typu, že to je postavené na Microsoftím .NETu, to řešení. Ten okamžik už mám takový ty myšlenky trošku obavy v tom a bohužel v rámci úřadu jsem i v roli architekta kybernetické bezpečnosti, takže měl bych to u mě hodně, ale vzhledem k tomu činnosti, které ostatní musím provádět, tak tohle je už jako se de facto nějaká čtvrtá úroveň toho, co bych měl zkoumat, tak na to nestíhám nějakým způsobem zkoumat. A čeká mě tohleto jednání s Fidesem třeba, abych právě ověřil, jak jim to je. Věřím, že prostě, ano, rady píše, jako auditor mám na certifikace svůj názor. S certifikacemi souhlasím, s tím je to vždycky, ten papír vypadá hezky. Ve skutečnosti je těžký jako podle certifikace stanovit, jak to je, ale aspoň je to nějaké vodítko. Jo, přiznám se, že třeba v rámci soutěží, aby jsme mohli řešit problematiku
NUKIBu a zakázaných zařízení, to znamená zákaz zařízení od Huawei a ZTE, tak vlastně se musel dát hodně přísný požadavky nějakým způsobem na security team, že musí ty releasy a tak, jo. A nakonec se mi stejně do té soutěže přihlásili Huawei, který prostě řekl, že tohle všechno má vybudované. Jo, ačkoliv prostě v reálu slyším prostě reakce takový, že když dodávali do toho do státní tiskárnice nebo tak v rámci nějaký prostě realizace, že prostě šlo to do takové úrovně, že ze zahraničí jim přijeli prostě ty programátoři přímo na místo a ad hoc na místě vlastně doprogramovávali ten firmware, aby odpovídal tím požadavkům, které byly stanoveny. Takže ano, v rámci toho NUKIBu nám dává nástroj, že na základě vyhodnocování těch rizik lze uchazeči vyloučit, ale je to obtížné pracovat s těma rizikama nějakým způsobem, nebo respektive v situaci, kdy člověk dělá ve více těch částí, to znamená dělá tu správu skutečnou nebo respektive administraci, až je to zpravovat ty rizika. Doufal bych, kdybych měl asi o 14 dní, jako kdyby byl schopen třeba mít jenom 14 dnů na to, jenom se zabývat těma rizikama a taky způsobem vyhodnocení, to znamená plán zvládání rizik, tak udělat hezky, že na základě toho nějaký způsob stanovat ty rizika. Bohužel čas nikdy není dostatek a zejména v té státní správě člověk musí být velmi efektivní z hlediska toho, kolik činností musí dělat a nějakým způsobem to má zvládat, aby se to nerozbilo. Takže v tomhle tom a teď jenom, že jsem si vzpomněl ještě jedna věc. Jakoby z hlediska té budovy je důležitý asi si podchytit telefonní ústřednu. My v současnosti máme virtuální softwarovou ústřednu, která je umístěna v komunikačním centru, v Národním datovém centru státní pokladně, co to rozdílený služeb. A ten okamžik, vlastně, když to máme takhle zdání, u nás to jako funguje to pěkně v situaci, kdy všichni už mají mobily, jenom vlastně ten vyšší management má telefony plus ředitele a sekretář, prostě nějaký tu zprávu, tak vlastně to je bez problému. Funguje to, jak má, ty zařízení jsou 10 let starý a stále fungují, ale v rámci nové budovy nedoporučuji jít cestou vzdálené softwarové ústředny z toho důvodu, že v situaci, kdy vypadne konektivita, tak ta budova přestane fungovat, protože vlastně jsou tam ty domácí telefony vlastně na policii, ty zvonky a tak, takže původně jakoby zadání jsme třeba měli, že tam měly být samostatný okruhy domácího telefonu. A to nakonec jsme tohleto vlastně v rámci té kooperace přepnuli na to, že všechno je na IP, na SIPu a že tam uděláme nějakou malou vlastně telefonní ústředničku, aby to šlo ovládat. Jo, byla snaha toho, aby jsme to zase hodili do toho datového centra, ale tam já jsem prostě reagoval tím způsobem, že co když to vypadne, když nám vypadne spojení, konektivita, nebo prostě nastane nějaká chyba, tvojí ústředna nebude dispozici. Je v pořádku, že si tam otevřete vraty, nezavoláte si policistům, nebudou fungovat nějaký ty hlásky a tak, co jsou, nebo interkomy a tak. A tak, tak. Na základě toho vlastně jsem protlačil tuhle tu myšlenku, ale právě třeba to narazilo na to, že vlastně narazili jsme na to, že dodatečně jakoby něco dovymýšlíme, když vlastně ta koncepce byla jiná, že vlastně my se staráme jenom v rámci baráku jenom tu konektivitu, respektive řešíme ty data, které všechny půjdou do datového centra, kde vlastně máme všechno core, protože vlastně náš úřad v tomto ohledu pracuje vzdáleně, máme virtuální desktopy, na kterých pracuje, to znamená uživatel vlastně přijde do práce nebo přijde kontrolovanou osobu a jediné, co udělá, že se připojí k virtuálnímu desktopu a nahrává tam ty data. Jo, kvůli tomu vlastně vyžadujeme tu že chci v rámci budovy těch 10 gigabit, protože fakticky, když to vezmu, my máme teď gigabitovou linku do datového centra a reálně všichni uživatelé
v rámci toho se vejdu do nějakých půl giga, ani ne, do 300 megabitů za sekundu, bez toho ta virtuální desktop prostě pracuje. Takže jako typu, že v situaci, kdy obrazovky se nepatrně zvětší, tak nějakým způsobem ten tok, tak toky stoupne, ale obecně jako by tam gigabit by nám stačil pro tu úřední budovu. Ale v situaci, kdy prostě ty toky dat se očekávám, že prostě půjdou nahoru a zároveň chci někdy v budoucnu udělat si druhou lokalitu pro zálohu celkových dat, tak vlastně jsme to postavili na těch 10 gigabitů, aby to všechno fungovalo. A tady vlastně Radek, že stolní, ano, souhlasím, stolní telefon se zámečkem odznak moci a důležitosti. Souhlasím, prostě je to hodně, a ještě vlastně snaha je ještě, a čím důležitější, tak tím vlastně chce mít iPhone. Nevím, proč v rámci státní správy se vyžaduje, že prostě chtějí protlačit iPhony. Naštěstí tomu já jako zatím odolávám a říkám, že to je zcela zbytečný luxus, který nic nepřináší a stanovím. A pak další vlastně komentář od Radka, vzdálená telefonní ústředna je potřeba řešit nouzový volání, požár a podobně. Proto jsme nechávali několik státních linek. Tam jsme jako řešili to, že vlastně aspoň v rámci na těch oblastí, že vlastně tam ty EZSK, tak vlastně a hlášení tyhle, že už to přechází na IP. Obecně se nám děje, že vlastně ty pulty ochrany, všechno tohle se vlastně směřuje do vlastně, jako do, že už to vyžaduje tu konektivitu směrem ven. Ale děkuju moc, díky tomu komentáři vlastně jsem si uvědomil, že na ty státní linky by se asi hodilo, abych se zeptal, jak tohle máme, protože vlastně O2 tam vlastně do nové budovy zatím nic nesměřuje. Takže děkuju moc. Tohle já si rovnou napíšu, protože tohle, ty státní linky, právě v rámci současné budovy máme právě státní linky asi 4, právě kvůli tomu EZS-ku a tak, jo. Jo, v tomhle tom přiznávám se, chtěl jsem se podívat jenom ty zkušenosti, když to stavbu teď děláme, jakoby v hlavě mám, abych se takhle vypovídal, abych dokázal to nějak odchytit a díky vám. I rozšířím, co si mám pohlídat. Jo, takže to je státní linky, co ještě takhle je. To znamená ty EZSky, stálo to, že prostě ty pouty ochrany, teď doma ten internet. A co ještě mi napadá? Jo, abych vlastně, kdybyste se náhodou někdy chtěli podívat, jo, takhle na to, nebo tak, na stránkách NKU je o tom sídle vlastně nějakým způsobem povídá nějaký starší obrázky s tím, že jo, já to, jak to k nám chodí takhle, tak já vždycky se pamatuju to půl toho ochrany a tak, a že to, že většinou ty linky už nám, ne, že už je můžeme zrušit na těch oblastech, jo. Případně to je případ té sítě policajtů, že oni používají vlastní modem, že to mají na GSM-ku postavený. Jo, že ta jedna linka, ne ten Sophos, ale ten druhý, tak ten právě běží na GSM. Jo, že prostě to táhá, vlastně směřují na ten mobilní telefon. A s tím souvisící jedna věc, kterou stále bojujeme a bojíme, obáváme se toho, je, že vlastně v současné budově, což je vlastně, kde posídlí úřad, to je tok bývalý tokovo, to znamená bývalý kovo služba, co byl vlastně odbor, tak vlastně tam je problém se signálem GSM-kovým, jo, kdy vlastně je potřeba mít tam lokální BTSky, který to vlastně rozšířil v rámci té budovy. To je zejména kvůli tím pokoveným oknům. V rámci nové budovy my jsme v rámci zadání požadovali, že tam ta vlastně ten signál toho GSM-k se rozšiřoval, a aby byl zajištěný vlastně signál všude GSM-kovej. A narazili jsme na situaci takovou, že zhotovitel vlastně nechce tam ten kabel tahat. A říká, že jakmile udělá skelet baráku, tak vlastně půjde s mobilem a proměří, jestli všude je signál. A pokud je, tak vlastně ten vyzařovací kabel tam umisťovat nebude. Takže tam třeba tohle, co jsem zvědav, jako naše obava je, že prostě ten GSM signál nebude, protože přiznajme si, že Tokovo je velmi vysoká budova a
a v rámci toho vlastně ten výhled na ty různý vysílače je celkem velká. A přiznám se, že omlouvám se, že jsem to v rámci toho nezděl. Ono nejspíš, až bude dokončovaná ta budova, tak nejspíše to bude v médiích, typu. Ale kdyby vás to zajímalo, jednak na ten stream je k dispozici na webu a samotná stavba probíhá, respektive ta budova je umístěna na Ortenovo náměstí. U Ortenovo náměstí, jak vede vlastně tramvajová linka a vlastně z druhé strany, myslím, Komunárdu, co je vlastně silnice. Z hlediska, jakož nevýhoda jako informatik, vy se dostanete brzo do té budovy, do té hrubé stavby. To znamená, už tento okamžik jsem tu budovu asi prošel 6x s tím, že tedy většinou to bylo od spodního, od druhého vlastně podlaží, od spodního druhého podlaží, od zemního podlaží až nahoru na střechu, do vlastně do toho 7. patra. V okamžiku, kdy je hrubá stavba, tak vlastně výtahy nejsou nic, takže vlastně si budete, je to takový jako i sportovní, jako, sportovní klání, nebo ne, klání, prostě aktivita, musíte vždycky, musel jsem párkrát prostě vyběhnout schody nahoru a tak, takže člověk si jako hezky prohlídne. Jak ta budova je, prostě když je takhle prázdná, tak je to zajímavý, ale musí se s tím člověk počítat, že tak jako projde a různě ty nebezpečí jsou tam. Takže ještě tady Radek. Ne. Radku, my už Citrix jsme měli dřív, ten byl do roku 2010. V současnosti používáme VMware a jejich protokol Blast. Není tak úsporný jako Citrix a jejich IKA protokol, ten to byl výrazně úspornější. V současnosti vlastně jsme na tom na technologicky na VMware zatím zůstáváme. Měli jsme to neutrální se z hlediska technologie, nám to bylo jedno. Teď to trošku máme kvůli mikrosegmentaci, kdy jsem chtěl nasadit NSX, tak to máme už jakoby zamčený trošku do toho, do Citrixu, ale jde to použít vlastně to a máme s tím hodně, hodně velký problémy. Řekněme, že NSX-T jsme nasadili na přelomu roku 2021 a doteď máme otevřených několik tiketů vůči VMwareu, kdy situaci, kdy rozdělíme dvě, jakoby máme dvě instance NSX-T, tak dojde k tomu, že nám to zahazuje pakety a nikdo neví proč. Takže to řešíme neustále pořád, vím, že příští týden to bude. Děkuju Tomsonu, upozorňuji na to, že samotný GSM versus 4G a 5G. Jo, s ohledem na to, že se používají jiné frekvence a GSM-ko bude vypínat, tak vlastně, aby se to tak jako tam ten signál se může nějakým způsobem jinak distribuovat. A dodává, že u nás baráku dodal týmoval DAS, Distribuit Antenna System, což jsou hříbkové antény v chodbách. Umí to 2G i 4G. Ty máme v současnosti, ty hříbkové máme v tom současném baráku, jakoby v současném toku, ano. Chtěli jsme, aby právě problém jakoby, jak donutit toho operátora, aby nám to tam instaloval, tu technologii. Jo, protože jakoby samozřejmě jde o to, že ta politika těch cen, tvorby cen v rámci těch soutěží je trošku už jiná, než když jsme to v roce 2015 soutěžili. Takže uvidím, takže vím, že když jsme jednali s operátory, tak je to trošku problém. Jo, nevím proč, jakoby, jestli jsme na to, že jako překvapují mě, ale prostě je takový zvláštní, že pokud to smluvně nemáme ošetřeno, tak vlastně mají problém vlastně nějakým způsobem dokrývat ty oblasti a tak. No, na to, že jsme jako relativně, když vezmu vůči outučku, který máme, tak to nějaký jsou náklady nějakých 160 tisíc měsíčně, jo, za veškerý mobilní služby i pevný linky a i co se týče té optiky, právě natažení optiky, tak tam byly vlastně problémy. Jo, respektive byla, odpověď byla taková, že jako ne zcela se jim to vyplatí a museli bychom zaplatit vlastně tu realizaci. Jo. Tam jsou, že právě u nich poslal jakoby ten, co to je, ten správce budovy vlastně zajistit to. A zajistit, aby to bylo pro to jednoho operátora.
Jo, takže jako my jsme to, máme to smlouvně zajištění vůči tomu zhotoviteli, ale uvidíme. Takže, ale já děkuji moc za to, že to prostě, abych na to nezapomněl, tak GSM-ko, ale zároveň ať proměří 4G a 5G. Jo, protože jakoby, jako překvapilo mě, že celkově ta stavba jde velmi rychle. Jo, řekněme, že rok stála ta hrubá stavba a teď vlastně od listopadu, respektive od října, už realizujou vlastně vnitřní vybavení komplet. S tím, že jakoby z hlediska těch příček všechno má být hotovo září 2022. To znamená, řekněme, za necelý rok už to má být kompletně vybavený, zakrytý všechno. A já bych se jako svůj odbor, jako svoje oddělení, bychom se tam měli přestěhovat, aby jsme začali tu budovu oživovat na implementaci technologií a tak. A v rámci toho ještě vlastně, to znamená, už veškerá kabláše natažená, všechno, takže já musím dodat třeba ty reky, řekněme, do března, nejpozději v březnu 2022. Takže pěkně osobně překvapilo, že ta budova, když to vezmu, tak je to 2x7 pater, respektive 7x6, tak to 7 je technologický, že vlastně za 2 roky to je hotový. Jo, takže to. Ale ano, my z hlediska tohohle naštěstí to řeší i ten FIDIC. V rámci toho FIDICu je řečeno, že veškerá měření, která se provádí, musí být protokolární. Jo, to znamená, musí tam být prostě uvedeno síla signálu, v jakém místě a tak poklesu. S ČVUT. Dobrý nápad, děkuju. S nima se kooperuje, co se týče stavební, takže tohle to si myslím, že za těch pár peněz to stačí. Ano. Já děkuji, že jste takhle hezky. Za vaše komentáře, protože takhle díky tomu, že vlastně tady, co je řečeno, že u 5G je možné, že se bude řešit jako pikocely na IP. Otázka je, jak to budou mít na více operátoři. My z hlediska těch právě u nás, jako naštěstí jsem to naddimenzoval, tak řekněme, že pro operátory, že je to pravda, teď je to single mod, ale mám nějakých 106 vláken v dispozici. 52 vláken mi jde na střechu a 52 vláken mi jde do místnosti operátorů, kde doufám, že nějakou se přibydou. Takže z hlediska té kabeláže, která si myslím, že asi jako core u té budovy, protože prostě nemám představu takovou, nedokázal jsem si představit jako za těch 50 let měnit kabeláž, tak vlastně to, tak je tohle to asi nejjednodušší cesta, jako naddimenzovat to. Takže to opravdu, jak se to mění. Tak, já se omlouvám, že jsem ani jako neptal se jako na nějaký dotazy, nebo tak rád jsem jako chtěl takhle. Mám ty prezentace neřekl, nebo tak, abych dodatečně, protože jsem ochořel, tak jsem trošku měl problém tomu věnovat, respektive připravit se, abych nějak plynule byl schopen hovořit. A co mi tak ještě napadá? Jo, v rámci těch prostor vlastně bude ten knihovna Poslanecké sněmovny, ta bude veřejně přístupná, takže vlastně vás by zajímalo, není problém. Až bude postavena, až to bude fungovat, tak já se zkusím na OpenAuto aspoň prezentovat, jak to funguje. Jo. Rady se ptá, jestli, co se týče napájení patrových rozvadičů. Ano, řešil jsem patrový rozvadiče i datový centrum s tím, že jejich řešení napájení bylo v tom smyslu, že dodají mi do datového rozvaděče jednu nezálohovaný napájení a druhý zálohovaný napájení z UPSky. Ta UPSka je pak ještě napájená diesel agregátorem. Tohleto řešení já jsem odmítl s tím, že jsem si říkal, že síťové prvky budou některé redundantní zdroje a situace, kdy mi vypadne jedna větev, tak aby nedošlo k úplně vypnutí. Takže jsem požadoval po nich,
aby obě dvě větve, abych měl dvě větve, které jsou samostatně vedeny přes samostatný jakoby elektrický rozvody, přes dvě stoupačky k UPSC, zcela samostatně. Narazil jsem na tam problém na toho, že oni tedy to akceptovali, tohleto řešení, na podruhé, s tím, že mi to vlastně napojovali, respektive v prvním případě mi ty dvě větve jako připojili na UPSku, ale respektive tu větev mi rozdělovali až v té datové rozvodně. Jo? To znamená, v datové rozvodně to byly na dvě větve, z té větve to vlastně šlo do silnoproudního rozvaděče a do toho rozvaděče elektrického a tam přes jistič to bylo připojený na UPSku. Jo. Zatímco u komunikačního centra, kde se vlastně zběhají všechny kor, my tu normálně tu UPSku napojili přímo, prostě my natáhli přímo do komunikačního centra vlastně ze dvou cest. Takže já jsem vlastně v rámci toho jednání jsem jim řekl, že tohle mi řeší v situaci, kdy mi tu větev odpálí nějaký zdroj. Jo, ale v situaci, kdy mi to tady v tom silnoproudu někdo vypne v rámci revize toho rozvadiče, tak mi vypne obě dvě větve a spadne mi to. Takže jsem je donutil to, aby mi to vedli samostatně tu UPSku zase takhle nahoru. Jo, tady přes silnoproudu je rozvadič, ale jakož každá větev je samostatně, tak vlastně mě to jakoby netížilo. Jako jsem si říkal, že by to mělo být v pořádku, že nedojde k tomu, že by zároveň oba dva silnoproudy rozvadiče by snad nevypnul. Doufám v to. Jo, takže jakoby narazil jsem na to, že my to máme řešený takhle. Jo, v rámci toho knihovna poslanecký sněmovny má dělaný to tak, že má vlastně přidanou UPSku jednou cestou takhle a druhou má připojený běžných 220. To znamená v situaci, kdy jim vypadne, nepočítají s variantou, že by jim odešel zdroj v tom síťovém prvku. Jo, počítají s tím, že jim vypadne jenom napájení. To znamená, vypadne jim běžný napájení, takže tam budou mít tu UPS, jakoby zálohovanou síť UPS. Jo, takže jakoby tohleto jsem tam bojoval jsem s nimi a oni nechtěli tohleto cestou, chtěli mi nabídnout prostě nezálohovanou a zálohovanou. Nevím, jestli to je špatně, ale prostě já jsem si řekl, že chci mít zálohovanou na obou dvou zdrojích, když mi vypadne, vlastně když myslel, že zdroj, tak mám zdroj, který to vezme. Takže to je tohleto a v rámci datového centra tam jsem řešil, tam na šestí tu UPSku dali rovnou přímo. Takhle natáhli samostatně a řešil jsem tam vlastně příkon, celkový příkon, který vlastně pro ten komunikační centrum vyhrazili na tom, na té UPSC a na tom diesel agregátu s tím, že tam byl asi hlavní jako problém těch konektorů. Jo, že máme tam ISO 3389. Jo, tam se vlastně v rámci datových těch rozvaděčů, jaký je to snímek? Snímek 23. Jo, v rámci toho jsem vlastně řešil ještě vlastně ten formát, to znamená do těch datových rozvoden jsem si řekl, že budou ten IEC 309 16 ampér jednofázovej, že to půjde do vlastně těch datových rozvoden, protože tam větší výkon nepotřebují obecně, a do komunikačního centra, kde vlastně se mi zbíjají všechny ty prvky a může tam být vlastně teoreticky ten plánu ten diskový pole záloží, případně tam poběží ta, no, tak vlastně tam plánu třífázový ten je 309 32 amperový třífázový. Jo, cena mezi jednofázem a třífázem není tak jakoby vysoká, rozdílná. A zároveň můžu z té tří fáze můžu udělat jednu fázi. Jo, že prostě jakoby vytáhnu si tu jednu fázi, takže jsem schopen tu část pokrýt. Jo, tady vlastně musím opravit to šuko, tam byl jsem upozorněn, že
vlastně to je německá. Já jsem si prostě pamatoval, že prostě to je šukola. To je FR nějak, tak když si kupuju ty přepíťové ochrany. A... Myslím, že ten konektor je stejný, jenom vlastně ten šuku má, myslím, ten plíšek vlastně zemí. Je tak chybu v té prezentaci, co opravím ještě. Jo, a proto vlastně je potřeba tu kontrolu toho, proto jsem tady uváděl vlastně tu kontrolu, zda existuje na cestě místo k vypnutí. Jo, projde opravdu, mě na tohle to upozorňuje, když jsem se na to díval, tak mě do toho jakoby trošku vlastně ten dozor vlastně, technický dozor té stavby na tu elektro, na silnoprout, tak ten mi to tam vlastně upřesnil, protože já jsem se nebyl schopen vyjádřit, tak ten mi vlastně upřesnil na to, že vlastně v rámci revizí to tam může dojít k tomu. Jo, takže ten mi to potvrdil, že prostě všude se dělají revize a vypočítal, že prostě něco se vypne. Jo, a tím pádem, aby to nějaký způsob fungovalo. Tak, ještě, já nevím, jestli jsem to řekl, ale tomu jsem vlastně upozornil. Jen pro doplnění, dnešní DAS u nás je řešen jako antény a koax kabel k vysílači. Antény jsou pasivní, vedení kabel jako sprchová hadice. Tak nám to bylo nabízeno, to řešení s koaxem. Když jsme se ptali, jakým způsobem to je řešené, jestli na IP nebo to, tak bylo řečeno, že prostě natáhnou koax a tím to končí. Zároveň tak vlastně, když tam máme takhle natažený koax pro televize. Jo, původně jsem předpokládal, že i z hlediska IP, respektive televizi, že už to je směr toho IP, vlastně toho IP, tak zůstává tam ten koax. Jo, takže jako přiznám se, že jsem zvědavý, až jako na co se těším je, až tu budovu o zvukách budeme rozbíjet, jo. To znamená, to je příští vlastně ten září, když ty technologie budeme mít, že prostě se budou zkoušet ty krizové scénáře. Jo, takže přiznám se, na to jsem zvědavý a to se uvidí, jakým způsobem to bude fungovat, nebude fungovat. A předpokládám, jo, jsem zvědavý, jak vůbec ta, jak se nám povede řešit ta inteligentní budova. Jo, jakým způsobem se to povede, protože zatím nejhorší jakoby, situace, co jsem narazil a bohužel nevím, jak to řešit technologicky, je odchod na oběd. Kvůli tomu, že to je bezpečnostně, tak vlastně máme dva vchody. Jeden vchod je obyčejné turnikety, vstupujete, nestupujete, ale to je pro oblast, kde je vlastně ten vyšší management. Jo, a pro ten úřednictvo, kde bude většina, což je v tom objektu G, jo, to znamená ty kontroloři, my, takhle, tak to je, mají boční východ, vchod, který, jakož on kontrolují napřímo viditelně policisté, tak jsou tam kentauři, to znamená ježci. Odvojíte kentaur, prostě ježek, takhle, a vlastně při odchodu a příchodu si člověk musí pípnout, aby, a vlastně, aby ho propustil. No a v této budově, té G, dole je jídelna, která bude pro veřejnost dostupná, ale prostě bude to jídelna pro prostě kantýna pro všechny. Takže představa taková, že vlastně, řekněme, tady zvykem kolem 11-12 hodiny 300 lidí se rozhodne jít na oběd, tak půjde dolů a teď má je prostě prolufrovat vlastně dvojitým kentaurem, to znamená, ale stejně jeden kentaur je směrem ven. Takže prostě ta představa taková, toho já se děsím a technologicky se mi nepovedlo vymyslet to, jakým způsobem je odejít. Jo? Krom toho, že na tom odchozím a přístupovém systému bude jakoby v tomhle čase předpokládat, že lidi jdou na oběd a když to bude jiný důvod, tak ho donutím nejdřív pípnout na docházku a tak. Jo, takže jakoby takhle se člověk jako s tím... To, ale to už je taková nejde to drobnost, ale prostě řešit prostě ergonomicky, jak ty lidi prostě s nima pracovat. Budu za to rád vlastně, když tohle mě zajímá, přiznám se, jo, protože abych měl případně argumentační argumentaci na to, na to vůči bezpečnostnímu odboru a tak, to by mě tohle to zajímalo, jestli to jde takhle. Protože to bude asi to jediné, co je, že u nás vlastně to jediné, co je, jako úřednictvo je takový zajímavý sledovat, je ty toky lidí, protože prostě na základě toho já vám můžu, jsem schopen říct, že kvůli tomu, že současná budova, v současné budově je pouze 20 míst, parkovacích míst pro běžný úředníky a úředníků je tam přes 400,
tak vlastně v 6 hodin a 10 minut již jsou všechna místa obsazená na parkovišti, takže nelze již zaparkovat. A v důsledku toho ve 14 hodin, vlastně ve 14.30, dochází k úprku zaměstnanců, respektive kontrolou, který již odchází z práce. To znamená, většinou, když řeším nějaký aktualizace nebo tak, tak se můžeme spolehnout na to, že po 14. hodině už většina lidí je pryč. A pak jsou samozřejmě ty mladí lidi, kteří prostě jsou zvyklí chodit na 9. a jo, nebo prostě mají děti, že děti dají do školky a teprve k nám jedou do práce, takže ty se tak různě pak už různě proudí jinak, ale prostě situace, kdy je 14.30 v ten okamžik, je velmi obtížné se někam rozumět dostat, respektive výtahy. Máme výtahů 4 a všechny jsou bývají obsazené. Jo, pak je samozřejmě ohledem na to, že ve 12 hodin chodí spousta lidí na jídlo, tak vlastně většinou kvůli tomu úředníci chodí a už v 11 hodin, aby tam ta fronta nebyla tak. Já jsem asi vyčerpal čas takhle, to je ve 45, no, 45 už mi to skočilo, abych to měl kolega takhle. Tak já vám moc krát děkuju za pozornost, že doufám, že vaše mi přednáška vám něco poskytla, že informace. Já vám moc krát děkuju za komentáře, takové, které mi rozšířili obzor a upozornili mi na věci, které mám řešit, a doufám, že podaří se jim na příští rok připravit už ukázku třeba, jak ta budova vlastně funguje, na co jsem zapomněl a co mělo být vlastně správně. S tím, že tedy už udělám zkratší tu přednášku, aby vás taky nějakým způsobem netrápil v tomhle. Tak moc krát vám děkuju. Kdybyste cokoliv se vás zajímalo nebo tak potřebovali jako dozvědět nebo tak, rád odpovím. Případně připomínky, kdybyste měli, tak vlastně není problém a stačí mi poslat na mailíka. Tak moc krát děkuju a přeju hezký zbytek neděle.